Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač CS. Poslankyně Tereza Hyťhová ukončila své členství v hnutí i klubu SPD. Pro některé to představuje šok, pro jiné celkem pochopitelný vývoj uvnitř SPD s poukazem na poměry, které v hnutí panují. Pro jednu skupinu Tereza znamená symbol přeběhlictví, hledá zelenější pastviny a měla by proto složit mandát. Pro druhou skupinu jde však o odvážný krok, kterým Tereza Hyťhová demonstruje nesouhlas s autoritářským způsobem vedení nekritické loajality a líbačů prstenů. Jaké důvody vedly Terezu Hyťhovou k odchodu z hnutí a jak dlouho o vystoupení uvažovala? Šlo o její osobní volbu, anebo jí k takovému rozhodnutí přesvědčovalo více lidí? Jaké panují poměry uvnitř hnutí a zakládají se důvody podnikatelského projektu na pravdě? Ruší SPD oblastní a regionální kluby, když neakceptují pokyny vedení a rozhodují si demokraticky po svém? Kdo je tou morální autoritou, která káže svobodu a přímou demokracii? V pořadu se také obeznámíme s dosavadní prací Terezy Hyťhové ve školství, návrhy zákonů, novel, pozměňovacích návrhů a usnesení v ministerstvu školství. A já už tu u nás na Svobodném vysílači přivítám poslankyni Terezu Hyťhovou. Terezo, vítejte, hezký večer. Dobrý den všem posluchačům. Vy jste se, paní poslankyně, rozhodla odejít z hnutí SPD k dni 27. července. Jak dlouho ve vás zrálo to konečné rozhodnutí? Zvažovala jste to už delší dobu, anebo to byla okamžitá reakce na nějaký důležitý podnět, který prostě nešlo přehlížet, přejít jenom tak? Tak v hlavě jsem tuhletu myšlenku měla delší dobu, ale vždycky jsem si říkala, že to neudělám, že to není správný krok, protože jsem vlastně začínala ještě i v Úsvitu, to bylo v roce 2014, kdy jsem kandidovala v komunálních volbách, takže to bylo dlouhých 6 let vlastně na cestě s panem Okamurou, kterého jsem si velice vážím i do dnešního dne samozřejmě. Podporovala jsem ho a dělala jsem pro tu stranu maximum, proto jsem se vlastně snažila spoustu věcí, i co mě vadily, nějakým způsobem je překonat, přejít a tak dále. Jenže v posledních měsících ty věci bych řekla, že se jako stupňovaly a já jsem vlastně chodila na ty kluby i na celkově na ty schůze vlastně s takovou, bych řekla, nechutí. Nemohla jsem mnohdy ani jakoby spát, protože mě to hrozně jakoby trápilo, vadilo mi to, nevěděla jsem, jako, jak z toho ven. Snažila jsem se to nějak vyřešit, i ty problémy, které tam prostě jsou, ale ta věc se nikam neposouvala, takže jsem dospěla po několika měsících, jsem dospěla k názoru, že asi pro mě bude nejlepší i prostě pro klid mojí duše, když udělám takovéhle radikální rozhodnutí, i když mě to samozřejmě velmi mrzí, protože já nejsem člověk, který by ze dne na den změnil názor, nebo zkrátka nejsem ten typ člověka, ale bohužel se to jinak nedalo udělat. K těm důvodům vaší nechutě a v rámci těch jednotlivých klubů se potom samozřejmě dostaneme jednotlivě. To znamená, že byl to tady pozvolný proces, nic, co by bylo možné vysvětlit nějakou jednorázovou záležitostí, která vás k odchodu vedla. Byl to pozvolný proces. Ano, řekla bych, že to byl dlouhý pozvolný proces a tím, jak jsem i upozorňovala i právě na těch klubech na různé problémy a věci, tak to ve mně vlastně víc a víc vřelo, takže pokaždé, když jsem přišla znovu, tak jsem si říkala, že už jako to bude všechno v pořádku, ale bohužel nebylo. Takže jiná cesta zkrátka nebyla. Vy jste 14. února tohoto roku zveřejnila na sociální síti status, ve kterém jste odmítla spekulace, které upozorňovaly na váš zamýšlený přechod k trikolóře. Označila jste to za dezinformace. Proč jste tehdy váš odchod ještě považovala za předčasný? Tak ten článek, to myslím, bylo zrovna na tom Aeronetu, tak mě velmi překvapil, protože já jsem v únoru o ničem takovém s nikým nemluvila a rozhodně jsem si s nikým nedomlouvala žádný přestup a už vůbec ne. Myslím, že tam dokonce v tom článku bylo napsané, že budu nějak lídr nebo budu kandidovat za trikoloru v krajských volbách, což byl naprosto holý nesmysl. Já jsem v krajských volbách nekandiduji za žádnou stranu a ani jsem nechtěla, a říkám to už
vlastně možná i 2 roky, že uvolním místo dalšímu, protože nejsem zastáncem toho, že by člověk měl sedět na 20 židlích. Takže to byl opravdu nesmysl a snažila jsem se vlastně to hnedka vyvrátit na tom Facebooku, což si myslím, že se povedlo. Takže není pravda, že bych někdy v únoru napsala takovýhle vlastně status a zároveň si vyjednávala nějaký svůj přechod. Zkrátka nic takového to nebylo. Ještě v únoru jsem byla přesvědčená o tom, že nikam neodejdu, s nikým se nic nedomlouvala a nemám to domluvené ani jako teď, že by mi někdo slíbil nějaké pozice. Je to opravdu nesmysl. Jasně. Jo. K tomu se ještě samozřejmě dostaneme k těm jednotlivým pozicím. Myslíte, že pokud by nenastala 3měsíční koronakrize, kdy bylo třeba zabrat a soustředit se na důležitější věci v nouzovém stavu, tak pokud by taková situace nenastala, tak by to váš odchod z SPD výrazně uspíšilo? Já na tohle asi úplně nedokážu odpovědět, to je strašně těžká otázka, ale možná, že by to dopadlo úplně stejně, možná, že by to dopadlo jinak, těžko říct, to se takhle nedá prostě posoudit. Co vyvolalo nebo možná urychlilo to vaše konečné rozhodnutí, kdy jste se v pondělí 27. července rozhodla oficiálně vaše členství v hnutí SPD ukončit? Bylo něco takového? Byl k tomu jedna taková věc, která se stala. Minulý týden vlastně moje kamarádka, zároveň moje asistentka, paní Miroslava Čermáková, měla vlastně být na akci, která se pořádala tady kousek za Teplicemi u nás. A já ji tam doprovázela, protože je to moje asistentka, my jsme kamarádky, takže jsem ji tam zkrátka doprovodila. A na té akci, kterou pořádal vlastně člen tady hnutí Trikolora, vzniklo pár fotek. Nebyla to žádná oficiální schůze, bylo to takové grilování, prostě grilování nějakého brambor nebo co si to tam dávali. A bylo to takové přátelské posezení a zkrátka na základě jedné fotky, kterou ten vlastně jeden člen Trikolory dal na svůj Facebook, jsem začala být členy SPD od nás z Ústeckého kraje osočována. Vlastně byla jsem i nazvána zrádkyní, že jsem zradila SPD. Padaly jenom to, tam, že jste se účastnila na grilování Trikolor? Ano, tam vlastně ani z toho jakoby nebylo zřejmé, že nebo každý člověk si musel z té fotky říct, že to není žádná schůze, tam byly lidi v tričkách, že jo, fakt to bylo venku, z posezení venku u jídla a tak dále, takže z toho ani jako nebylo, že by to byla nějaká schůze, jo, to opravdu jako nesmysl. Ano, takže taková neformální v podstatě. Ano, no, ta neformální přátelská akce, navíc já se s těmi lidmi z Trikolory některými znám ještě před jako mojí politickou nějakou kariérou, takže mi to přišlo jako, nevidím důvod, proč bych tam jako nemohla jít se s někým posedět a dát si prostě skleničku vody nebo něco podobného. Takže na základě tohohle jsem nazvána zrádkyní a taky bylo požadováno, aby se to začalo řešit vlastně s předsednictvem hnutí SPD, aby z toho byly vyvozeny důsledky a abych taky nebyla připouštěna už na krajské schůze SPD, že hrozí, že bych vynášela nějaké informace či něco podobného, takže tohle to všechno se objevilo. To bylo vlastně v sobotu večer a já jsem vlastně v sobotu a v neděli jsem si říkala, že buď teda to budu se snažit nějak vysvětlit, protože ta situace, jako já jsem opravdu neudělala nic špatného, zatím si stojím, ale říkala jsem si, že jestli to mám jako vysvětlovat lidem, kteří mě okamžitě nazvou zrádkyní a pro které jsem prostě už vlastně odepsaná, kteří se vlastně těší na to, až si vychutnají to, že budu pokáraná a tak ano, dále. Se po vás budou vozit a tak ano, dále. Rozumím. Říkala, že to nemá smysl, že to prostě nemá smysl a proto jsem v pondělí udělala tohle, to moje rozhodnutí. Takže to byla taková poslední kapka, řekněme, toho řetězu problémů, které předcházely tomuto incidentu, a který ani tak v podstatě incident nebyl. V těchto chvílích rozhodování odejít či neodejít. Dokážete si představit, že mohlo přijít něco, co by vašemu odchodu zabránilo, něco kvůli čemu byste si ten váš odchod rozmyslela, anebo to byla situace, která už neměla žádný návrat, protože to znechucení už bylo tak veliké, že tomu nešlo nějakým způsobem déle odolávat? Já si myslím, že kdyby někdo z těch členů, kteří mě tam začali okamžitě osočovat, zvedl telefon, zavolal mi, protože mají všichni na mě telefonní číslo samozřejmě, nebo mi napsal do soukromé zprávy a zeptal se mě alespoň, z jakého důvodu jsem tam byla přítomna, nebo co to bylo za akce, já tím to vysvětlím,
nebo kdyby mě někdo prostě vyzval k tomu, abych to vysvětlila, tak já bych to ráda udělala. Myslím, že by se to obešlo bez nějakých následků, protože opravdu jsem nic špatného neudělala, mám čisté svědomí a asi bych to pondělní rozhodnutí takhle neuspíšila. Ale tím, že, jak říkám, jsem byla opravdu okamžitě dehonestována a myslím, že tam padala i trošku jako prostší slova na moji osobu. A, trošku... a to bylo na sociální síti, abychom si to mohli třeba ověřit? Vlastně v chatu, skupinový chat na Messengeru, kde jsou členové vlastně všech jakoby vedení okresních klubů a zkrátka z Ústeckého kraje všichni jakoby lidi, kteří se podílejí na tom kraji, takže tam já jsem taky byla jakožto poslankyně, že jo, a tam mě vlastně začaly osočovat, nebyl to jenom jeden člověk, těch lidí tam bylo víc, já jsem potom z toho chatu odešla a už nevím, co se tam psalo dál a upřímně to ani nechci vědět, protože mi to takhle stačilo. Vy jste se rozhodla pro váš odchod 3 měsíce před krajskými volbami, ve kterých ale nekandidujete, pokud mám správné informace, ale rok před parlamentními volbami. Je to záměrné načasování, kdy tím v podstatě dokazujete autenticitu nebo pravdivost toho vašeho přechodu, protože vy byste mohla pěkně v klídku dosedět, doklepat ten váš mandát, už vám zbývá jenom rok, tak sekat latinu v SPD, ale jenže vy jste se odmítla zařadit do stáda. Někdo by se mohl zeptat, stálo vám to vůbec za to ten rok před volbami? Takovouhle otázku nejste asi první, kdo se mě na to ptal. A právě, že spoustu lidí mě nazývá nějakou, jakože, že přeskakuju někam kvůli nějakému místu, pozici, kdo mi něco nabídl. Myslím, že i z SPD vlastně z jejich zprávy jako reakci na můj odchod něco takového zaznělo. No, ale tomu se dostaneme. Já jsem určitě neměla v plánu a věřte tomu, že když jsem něčemu věnovala 6 let, vlastně od mého útlého mládí, a myslím si, že jsem teda stále mladá, tak opravdu nejsem ten typ člověka, který teďka by šel a vlastně zkazil něco, na čem jsem vlastně sama já pracovala a na čem si myslím, že nesu velký tak jako podíl nějakého úspěchu. Takže to určitě nebylo v plánu, že skončím 3 měsíce před volbami, na kterých teda ani nekandiduju. A ten rok před parlamentem máte pravdu, že si někdo může říct, jo, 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 ta vlastně to mohla vydržet, mohla mlčet, anebo si taky někdo vlastně může říct, jo, jo, rok před parlamentem, to má něco za to slíbeného a podobně, to už jsem si taky přečetla, ale ani jedno z těch věcí není pravda, protože člověk žije každý den, každý den se zbudí, každý den jde spát a má určité myšlenky, dějí se, každý den se děje nějaká prostě, něco se děje. A věřte tomu, že kdyby vlastně se člověk měl těch 365 dní pořád vlastně utápět v nějakých problémech, neustále řešit problémy a ty věci, s kterými prostě nesouhlasí, tak to taky prostě není jako dobré. Takže je lepší se prostě asi zvednout a odejít, než jako něco někde vytrpět nebo dělat něco na 50% jenom proto, abych to jako vydržel. Jo, to si myslím, že úplně není jako správný. Navzdory tomu, co jste odmítla předem, tak se přesto zeptám. Spatřujete vaše angažmá v Trikoloře perspektivní z pohledu vašeho uplatnění v parlamentních volbách příští rok? Já si myslím, že to je zatím předčasná otázka, protože ještě nejsem ani členem Trikolory. V pondělí jsem poslala vlastně rezignaci, takže teďka čekám, jestli mi přijde nějaká oficiální odpověď z hnutí SPD, tedy že nejsem členem, že to bylo úspěšně vyřízeno, zatím nic takového jsem neodržela, nebo musela bych se teď podívat, ale ničeho jsem si zatím nevšimla. A samozřejmě postupně teprve se stanu členem, chci tady pomoct vlastně lidem u nás tady v oblastním klubu Teplice a i celému kraji vlastně v krajských volbách. No a potom samozřejmě, jestli lidé budou mít pocit nebo budou mít zájem o to, abych jim pomohla vlastně v parlamentních volbách v příštím roce, tak určitě nebudu proti, protože politika mě stále baví a myslím si, že třeba v tom školství mám určité plány, které bych chtěla realizovat i přesto, že už nejsem členem SPD, takže uvidíme, jak ta celá situace dopadne a uvidíme. To prostě teprve je všechno budoucnost. Takže Severočeši v Trikoloře se nemusí obávat, že mladá Hyťhová jim vyfoukne jejich pozici, na kterou si brousili zuby v rámci lídra krajské kandidátky tohoto roku na podzim. To nemusí. Určitě jsem nikomu nepřišla něco sebrat a to bych byla nerada, kdyby to takhle někdo cítil, ale jak říkám, pokud samozřejmě z mojí strany ten zájem by byl, abych znovu kandidovala i jako lídr do parlamentní voleb, jelikož už jsem lídrem byla,
tak budu za to moc ráda, za to, že mě ty lidé podpoří v tomhle. Pokud ten zájem samozřejmě nebude a domluvíme se nějak jinak, tak to pochopím a takový. Ale na bázi demokratické volby v podstatě. Ano, pokud si vás budou přát, tak to budete nikoli, že byste vy sama bažila po nějaké podobné funkci. Všechno prostě má nějaký význam, všechno má nějaký čas, takže uvidíme, jak to bude probíhat dál. Tomio Okamura na váš odchod argumentoval slovy, že jste ztratila důvěru členů krajské organizace SPD a tím pádem i jistotu, že budete na volitelných místech kandidátek. Místo práce na obnovení důvěry jste to vyřešila dezercí, tam, kde vám nabízejí volitelné místo. To je přesně ta citace, na kterou jste poukazovala ze strany SPD. Teď jste prozradila, že vám nebylo nabídnuto žádné volitelné místo na pozici kandidátky v rámci krajských voleb tento rok nebo i do sněmovny příští rok, že to jsou v podstatě naprosto předčasné a předvyjednané otázky, tak. Má tady Tomio Okamura v jeho tvrzení pravdu? Já nevím, jak k této informaci přišel, možná je to nějaká dedukce, nevím, ale to, že jsem odešla na základě toho, že nemám důvěru v vlastně krajské organizaci, není pravda a už z důvodu toho, že já jsem vlastně 4 roky tady vedla kraj, Ústecký kraj do minulého vlastně ledna v roce 2019, kdy mě převolili a zvolili tady jiné vedení kraje a samozřejmě mě to velmi mrzelo, zasáhlo mě to a nějaký čas jsem se s tím srovnávala, protože zkrátka už jsem byla tady od začátku a měla jsem to tak jako zaběhnuté, ale... Rozumím, když člověk něco vydupe, tak to rozumím. Hodně mě to mrzelo, to nebudu lhát, ale to myslím, že by mrzelo asi každého. Ale vzala jsem to tak, jak to je, já snažila jsem se pracovat ve sněmovně a pracovat tam, kde mě bylo potřeba, takže to rozhodně není důvod, proč jsem odešla, protože kdyby to důvod byl, tak už bych asi odešla v minulém roce, protože hnutí Trikolora vzniklo samozřejmě v minulém roce, že jo, takže jsem mohla klidně odejít už vlastně před rokem a já jsem to neudělala, protože jsem nechtěla, protože jsem SPD fandila, věřila jsem tomu a určitě to není tento důvod. Vzhledem k té vaší kariérnosti, na kterou poukazuje Tomio Okamura, já si pamatuju na sjezd SPD v červenci 2018, kde Miloslav Rozner odstoupil z pozice místopředsedy hnutí SPD a rozhodovalo se mezi vámi a Radovanem Víchem. Vy jste nakonec tu funkci místopředsedkyně hnutí SPD odmítla a přenechala jste jí Radovanu Víchovi. Doznala jste, že vaše zkušenosti se zatím nemohou rovnat takové zodpovědné funkci a tak jste právě z takových důvodů to místo odmítla. Není tohle spíš známka vašeho, řekli bychom, týmového politického taktu, než přehnané ambice? Já bych to jenom trošku poupravila, protože předsednictvo SPD je struktura, je předseda, místopředseda a pak jsou vlastně členové předsednictva, takže já jsem vlastně kandidovala nebo... Do předsednictva, přesně tak. A ono to je ještě trošku zajímavější, protože já jsem vlastně jako jediná, doufám, že se nepletu, ale myslím, že to takhle bylo, jsem dostala vlastně nominaci z kraje. Mě vlastně nominoval celý Ústecký kraj vlastně na konferenci. Jednohlasně, myslím, že doufám, že to já nevymýšlím, ale podle mě to tak bylo. Zkrátka většinově, nevím, jestli jednohlasně, ale většinově jsem byla navržena na vlastně na člena předsednictva. Takže to nebylo, že bych já sama někam přišla a spala se někam do nějaké funkce, to opravdu není pravda. No a samozřejmě z těchto důvodů, jak jste vlastně už zmínil, že jsem, nebo myslela jsem si, myslím si, že nejsem natolik zralá, abych byla v takovéto pozici a zkrátka vím, že i ten věk samozřejmě mnoho lidí může odsuzovat a navíc jsem ještě dodělávala vysokou školu, už jsem byla krajská zastupitelka a poslankyně, takže jsem si říkala, nebo jak už jsem zmiňovala předchozí odpověď, já nejsem člověk, který by byl zastáncem 50 funkcí. Takže i z tohoto, z těchto všech důvodů, co jsem jmenovala, jsem se toho dobrovolně vzdala, i když jsem potom měla ohlasy takové, že spoustu lidí mi psalo, že to mrzelo, že by mě volili, ale prostě já jsem se rozhodla a myslím, že jsem se rozhodla správně. Takže možná v tomto kroku se skrývá vaše odpověď, kdy znáte vaši cenu, víte, co dokážete, ale zase i to, co jste nebyla schopná zvládnout. Vy jste dobrovolně tu nabízenou pozici členky předsednictví SPD odmítla. To je důležité si uvědomit. Pokud byste byla, řekli bychom, oportunistkou, kariéristkou, tak byste po té funkci skočila jako kusák po žížele. Vy jste tu funkci odmítla. Pojďme se vypravit dále. Jaké byly poměry v regionálním ústeckém klubu SPD, že jste se s nimi rozešla názorově i, řekli bychom, ideově, jaké klima nebo atmosféra tam panovaly, že jste se necítila komfortně v takovém prostředí a v lednu jste byla převolena? Tak, jak už jsem zmiňovala, kraj jsem vedla 4 roky a myslím, že za svého působení jsem s tím krajem dokázala mnohé, vlastně dostal se
dostalo se plno našich lidí do krajského zastupitelstva, do komunální. Koalice dokonce. Ano, vedoucí koalice, neříkám, to není úplně asi moje zásluha, ale zkrátka prostě ty volby dopadly vždycky dobře, i samozřejmě parlamentní volby, i když jsem byla vlastně lídrem kandidátky, takže se nemůže mluvit o tom, že bych byla tady v těch vlastně věcech nějak jako neúspěšná, to si myslím, že není pravda. Naopak jsem se snažila každým vycházet, no a když se vlastně blížila tenkrát krajská konference, tak jsem přemýšlela sama vlastně o tom, jestli ještě budu vlastně kandidovat na předsedkyni, protože toho bylo moc a přibývalo více a více lidí a zkrátka jsem si říkala, jestli to nemám přenechat někomu jinému. Nakonec jsem se rozhodla, že kandidovat znova budu, což samozřejmě všichni věděli, ale už v této době, když jsem já nad tím uvažovala, tak jsem neměla ani tušení, co se tady vlastně v kraji proti mně vlastně dělá. Vzniklo, já bych to nazvala jako politickým půčem trošku, protože jste vlastně domluvili lidi napříč vlastně okresy, že mě odvolají, že se mě úplně zbaví. Nedali mi vlastně v podstatě ani prostor, abych nějaký přesvědčila, protože my všichni tvrdili, že jo, konference proběhne v pohodě, vlastně nikdo mi do očí vlastně nic neřekl. Později jsem se dozvěděla, že dokonce o tomto záměru lidí z Ústeckého kraje vědělo i vedení, celostátní vedení SPD, takže jsem byla asi poslední člověk, který se o tomto dozvěděl, o mém svrhnutí, jak tomu někteří nazývali. A zkrátka dopadlo to tak, že vlastně konference mě většinově vlastně nezvolila předsedkyní, ani místo předsedkyní. Takže takhle to zkrátka dopadlo. Ty vztahy byly velmi napjaté. Myslíte, že tam hrály roli právě kariéristické postupy ostatních, kteří se chtěli vyšplhat na vaše místo? Hrál tam třeba nějakou roli Dominik Hanko, který mimochodem zaslal na transparentní účet SPD 28. července, den potom, co jste podala rezignaci, 9000 korun českých. Byl třeba on tím jedním jablkem sváru, které vás vedlo ke znechucení nad lokálními poměry? Jste to vlastně řekl přesně, jak jsem to chtěla říct já, že velkou část viny na tom samozřejmě nese můj bývalý, tenkrát můj místopředseda, nyní předseda pan Hanko, s kterým jsem opravdu velmi úzce spolupracovala. Myslím, že jsme byli dobrý tým, byli jsme vlastně i takový jako přátelé, aby se dalo nazvat. No a tím, že on vlastně se zapojil do tohoto záměru kraje, tak jsem mě vlastně velmi zklamal a začali jsme se vlastně mezi sebou hádat, že jo, protože já si myslím, že jemu bylo něco přislíbeno. On se asi bál i o svoji pozici, protože jako jediný tady na kraji, jako jediný vlastně v republice za SPD má uvolněnou funkci na kraji, takže dělá uvolněného předsedu výboru. A myslím si, že se obával, že by to třeba už neobhájil, aby byl prostě lídr do krajských voleb, což stejně ve finále není, ale to je jedno. Měl určité obavy a myslím si, že se nechal hodně zmanipulovat jeho nějakými tady rádci, nechci jmenovat konkrétní osoby, zkrátka lidmi, kteří mu říkali, ale prosím tě, měl bys kandidovat už tu Terezu konečně vystrč, prostě potřebuješ mít tam to místo a tak dále. Já si myslím, že to takhle nějak jako probíhalo. A on prostě se nechal velmi lehce zmanipulovat a takhle to bylo. No a z toho dne, kdy jsem vlastně nebyla zvolena, tak se mnou vlastně ten kraj, v podstatě se dá říct, ne všichni, ale většina se mnou přestali komunikovat, začali kolem mě chodit, jako kdybych byla nějaký jako jedovatá pro ně, přestali úplně jako veškerou spolupráci se mnou utli a začali se to dělat po svém, takže mě vlastně úplně vřadili z kolektivu, i přesto jsem se snažila s nimi komunikovat, ale bohužel z jejich strany k tomu nebyla žádná vůle. Jsou velmi vřícné poměry, které panují mimochodem mimo jiné v Ústeckém kraji. O dalších záležitostech si s poslankyní Terezou Hyťhovou budeme povídat po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám dobrý poslech. Poslankyně Tereza Hyťhová je stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My se bavíme o důvodech její rezignace a odchodu z klubu a hnutí SPD. Komu všemu jste se dříve svěřila s vašimi úvahami, že plánujete z hnutí odejít? Probírala jste to s vašimi přáteli, kterým skutečně důvěřujete, nebo i s vaší rodinou? Podporovali vás třeba v tom,
spíše zůstat nebo spíše odejít, když znali celé to pozadí, ke kterému se za chvíli ještě dostaneme a které jste nám odhalila už před písničkou část jeho? Já jsem to s mojí rodinou neprobírala. Pro moji rodinu to byl velký šok. Stihla jsem jim to ještě zavolat včas, než si to přečetli na internetu, což teda bylo jako fajn, ale s nikým jsem nic neměla předjednaného, ani jsem to s nikým nekonzultovala. Až v posledních vlastně týdnech, možná před tím dnem, protože moje vlastně asistentka paní Miroslava Čermáková, jak jsem ji tady zmiňovala, bývala předsedkyně SPD Teplice, velmi, velmi úspěšná předsedkyně, měla nejúspěšnější vlastně, myslím, i okresní klub v celé republice, nejpočetnější, tak byla vlastně zavržena něco jako já a ta už vlastně odešla v prosinci 2019. Takže ta vlastně postupně přišla k Trikoloře. No a já ji samozřejmě vnitřně fandila, protože jsme dodnes kamarádky, dodnes je mojí asistentkou. No a tak jako s tou jsem samozřejmě pár týdnů před tím koncem se o tom bavila a říkala jsem, že začala nad tím uvažovat, protože ta situace je neúnosná. Takže to je asi jediný člověk, si myslím, s kterým jsem se o tomhletom jako bavila. Myslím, že takže to neprosáklo do politických kruhů uvnitř SPD, že něco podobného chystáte? Já si myslím, že ne. Já jsem vždycky jenom mluvila vlastně tak, že upozorňovala jsem na ty chyby, říkala jsem, co mi vadí, to jsem říkala i některým vlastně mým bývalým kolegům poslancům. To jsem samozřejmě říkala, občas jsem možná i řekla něco jako ve smyslu, že už toho mám plný zuby, jak se říká, a že nejradši bych někam odešla, ale nikdy jsem přímo nikomu neřekla, že mám v plánu ten a ten den odejít a něco takového. Takže naznačovala jsem možná, že to někteří i takto pochopili, ale určitě jsem nikomu neřekla, že v pondělí jako budu odcházet a to asi takhle ne. Ano. Váš přechod jste musela ale vyjednávat v Trikoloře. Bavili jsme se o vaší politické perspektivě s výhledem k příštím sněmovním volbám, což jsou předčasné otázky a tyto vůbec nebyly debatované. Jak dlouho to jednání s Trikolorou probíhalo a s kým konkrétně jste do debat na tohle téma vstupovala z Trikolory? Tak těch lidí bylo víc, jelikož se s těmi lidmi už znám delší dobu, takže vlastně tady jsem se o tom bavila i vlastně místo předsedou kraje, takhle vlastně tady v Teplicích s panem Peškem, tak o tom jsme se tak nějak bavili, ale jak říkám, nepadalo tam nic konkrétního, jenom jsme se bavili o různých možnostech, které by mohly do budoucna nastat. Myslím, že ještě i v loni jsem se sešla pro případnou budoucí spolupráci, to jsem ještě ani nepočítala s tím, že někam odejdu, s panem vlastně předsedou kraje teďka, vlastně s panem Suremkou z Trikolory. Je zajímavé, to bylo právě to jméno součástí toho článku v únoru 2020, který upozorňoval na tyto spekulace ohledně vašeho přechodu do Trikolory a to jméno tam právě bylo uvedené. Já si na to pamatuju, máte naprostou pravdu a ona ta pravda v tom byla jako úplně na dně někde, protože já jsem se s ním sice sešla, já myslím, že to bylo někdy v září loňského roku nebo nějak takhle, nebo v létě, možná ještě v srpnu, ale bylo to z důvodu, protože vlastně loni vznikla Trikolora, začaly se vlastně budovat struktury. Objevovalo se mi to na Facebooku, tak jsem si říkal, že pro případnou třeba spolupráci i do krajských voleb, nebo zkrátka pro jakoukoliv spolupráci je vhodné třeba se poznat, vyměnit si kontakt. Takže to jsme se vlastně sešli v Chomutově na kávě, o tom jsem mimo jiné i vlastně informovala místopředsedu hnutí SPD, pana Fialu, tomu jsem to sama řekla. A taky jsem mu vysvětla, proč jsem se s tím člověkem sešla, takže to bylo jako naprosto v pořádku. No a to bylo vlastně loni, no a jinak jsem vlastně svůj odchod teďka konzultovala hlavně s panem předsedou hnutí Trikolora, s panem Klausem, jelikož my jsme spolu vlastně v kontaktu od doby, kdy on byl předseda školského výboru, já vlastně ještě doteď jsem místo předsedkyně, už tady asi dlouho nebudu, ale zkrátka tam jsme se poznali, takže jsme spolu i spolupracovali ve sněmovně, často jsme se spolu o některých věcech bavili a tak dále, takže s tím jsem vlastně komunikovala o víkendu a pak vlastně vyšlo už v pondělí ten. Václav Klaus mladší si na sociální sítě pochvaluje, že nárůst ze 2 na 3 poslance je nárůst 50%. Snažil se vás Václav Klaus mladší získat nebo jenom vznesl nabídku a celé to bylo výhradně a pouze ve vaší osobní režii? Pan Klaus vlastně, nechci říct úplně, já nemohu říct to slovo, ale už od loňského roku, od vzniku Trikolory, se mě
občas zeptal nebo říkal, jestli tím neuvažuju o přestupu a vlastně nabízel mi spolupráci a tak dále, takže jsme se o tom bavili už několikrát, já mu vždycky odpověděla, že ne, že zůstanu věrná Trikoloře a teda pardon, Trikoloře SPD, zůstanu věrná SPD. Jasně. No víte, teď už se pletu, ale zůstanu věrná SPD, že jsem vždycky říkala, že ne, že nikam nepůjdu, ale že mu jakoby přeju hodně úspěchu a štěstí. No a vidíte, že zkrátka, jak člověk míní, pán Bůh mění, tak zkrátka jsem dospěla k názoru postupem času, že ten můj odchod asi je nutný a proto jsem se spojila i s panem Klausem, a protože jsem věděla, že on by určitý vlastně zájem o to měl, protože vlastně každý poslanec, který by přešel do Trikolory, samozřejmě pozitivum, že jo. Vystoupila byste i tak spektakulárně z hnutí SPD, i pokud byste neměla nabídku přechodu rovnou do Trikolory. Ta podmínka přechodu do Trikolory byla nějakou rozhodující věcí, pro kterou jste se rozhodla z SPD vystoupit. Učinila byste i tak v případě, pokud byste se s Trikolorou nedohodla? Vystoupila byste i tak? Na tuhle otázku jsem taky sama vlastně sobě přemýšlela, jestli bych odešla, a dospěla jsem k tomu, že ne. Ale to není z důvodu, že, jako říkám, přeskakuju do jiné strany, ale ono to dává určitou logiku, protože jsem byla za něco zvolená, za nějaké prosazování některých bodů, co jsem vlastně tady obhajovala a bude obhajovat dál. A kdybych tam vlastně zůstala úplně sama, jako někde stát voják v nějakém poli, tak si myslím, že bych byla terčem velké kritiky, že vlastně mě lidé zvolili a momentálně tam nemám šanci cokoliv prosadit, protože prostě jeden nezařazený člověk se nemá absolutně jak uchytit. Proto jsem si říkala, že kdyby Trikolora neexistovalo, kdyby ta nějaká jiná alternativa toho, co já vlastně jakoby, nebo toho, co já si myslím, těch mých názorů vlastně neexistovala, tak bych v tom SPD samozřejmě zůstala, vydržela to do příštího roku, protože si myslím, že já bych tam zkrátka byla úplně zbytečná, neměl by to žádný význam. Možná v podobné izolaci byste se vyskytla i postupem času v SPD, to znamená, že ten způsob, jakým byste potom mohla hlasovat, by mohl být shodný s tím, jak hlasují poslanci SPD, akorát, že byste byla nezařazenou nezávislou poslankyní a mohla byste se také přidružit k jednotným Luboše Volného. To je také jedna z možností, ale s tím jste to nekonzultovala. On Luboš neměl tušení, že k něčemu takovému se schyluje z vaší strany. Ne, určitě ne. Já se vlastně od doby, kdy tito tři poslanci od nás odešli, tak jsem se s nima nějak jakoby nebavila úplně. Žádný hovor mezi náma nebyl, takže určitě o tom nikdo z nich nevěděl. Existuje v hnutí SPD nějaká skupina frakce poslanců, která je dlouhodoběji nespokojená s hierarchií a komunikací uvnitř hnutí, a stejně jako vy dříve, tak i oni dnes zatím jenom sbírají odvahu k odchodu z hnutí? To je zajímavá otázka a já samozřejmě nechci říkat, nechci nikoho špinit a určitě to není ani jako mým cílem nikoho pošpiňovat a nic podobného, takže nebudu konkrétní, ale samozřejmě já osobně o pár lidech vím dlouhodobě, kteří vznáší kritiku, ale samozřejmě to je všude, že máte nějakou firmu, máte nějakou skupinu lidí, takže vždycky jsou lidi, kteří se prostě neschodnou a je potřeba najít nějaký určitý kompromis. Jde o to, jestli ten kompromis opravdu hledá nebo nehledá. Ano, to je právě ten problém, protože spoustu lidí, nebo někteří lidé jsou samozřejmě nespokojení a cítí, že ten kompromis jakoby není nebo nechce ani vzniknout a není to vlastně z jejich strany, ale bohužel ze strany hnutí SPD, takže prostě mají problémy, vadí jim to, ale nejsem si úplně jistá, jestli tito lidé odejdou, nebo jestli to nějak veřejně dají najevo, možná ne, protože jsou to přece jenom lidi, co mají také svoje rodiny, mají přátelé, mají děti, že jo, já třeba děti nemám zatím, nemám ani manžela, ani prostě přítele, žiju sama, takže pro mě to je přece jenom takové menší zlo, ale chápu, že někteří mají rodiny a nechtějí ublížit, nechtějí, aby se o nich psalo a vynášely se nějaké prostě věci, je to nepříjemné, takže toho dokážu pochopit. Ale jak říkám, já vím o pár lidech, kteří nespokojení byli, ještě když jsem byla členem SPD, a jestli co bude dál, to já nevím. Takže si všichni teď prozkoumáme, jací poslanci SPD mají rodiny, a to můžeme vyselektovat, jací poslanci mohou být asi nespokojení. Možná taky.
Myslíte, že letošní krajské volby se stanou takovou generálkou nebo jakýmsi rozřazovacím kolem a podle úspěšnosti jednotlivých krajů se vedení SPD rozhodne, zda poslance SPD spadající pod ty dané kraje postaví příští rok jako lídry do čela kandidátek sněmovních voleb 2021. Jinými slovy, ne každý poslanec se stane lídrem do sněmovny a je to odvislé od úspěšnosti kraje toho poslance letos na podzim. Rozumím vaší otázce. Já teda upřímně nevím, ani vám nedokážu říct, kdo v jakém kraji teďka bude vlastně lídr do krajských voleb. Já ty informace úplně nemám. Jenom z některých... Ani tak přímo o lídrovství toho poslance, jako spíš kraj, pod který on spadá. A pokud ten jeho kraj nebude úspěšný, tak to znamená jeho automatickou stopku jako jeho nominaci lídra do příštích voleb těch jednotlivých krajů. To samozřejmě takhle vám neřeknu, nevím, možná to bude hrát nějakou roli, možná i větší nějakou roli, těžko říct, ale to už je potom asi na předsednictvu hnutí, jak se to určí, ale pokud samozřejmě by tam byl nějaký velký neúspěch, tak bych předpokládala, že ten člověk zkrátka nemůže být lídrem do sněmovny a nevím, nejsem si jistá, jestli by to je to pravé ořechové pro tu politickou stranu, že aby vedl člověk, který je neúspěšný. V rámci toho, co jste nadnesla s ohledem na určité hledání kompromisu v SPD, jak SPD podle vás hýčká, kultivuje nebo pečuje o růst perspektivních kádrů, kteří by se měli profilovat z komunálu, kraje a postupně vyrůst až do sněmovny? Pěstuje se v SPD takový zdravý růst v členské základně, nebo myslíte, že se v SPD hodnotí ne podle úspěšnosti, ale podle jiných kritérií, například nekritické loajality vůči pražskému vedení? To je taková zvláštní otázka. Já totiž jeden z mých důvodů, proč jsem vlastně odešla, je taky to, že mi hodně vadilo, že vlastně SPD nemá odborníky v jednotlivých oblastech. Takže ono to s tím souvisí, to, co jste vlastně řekl vy, protože když chce být strana opravdu úspěšná a chce něco ukázat, tak musí mít také lidi ve svých oborech, kteří tomu rozumí. Takže třeba nějakého lékaře na zdravotnictví, v průmyslu a tak dále a tak dále. A tohle mi u SPD hodně chybělo a právě mi přišlo škoda, že se přesně takhle, jak to říkáte, neselektují ti nějací politici, kteří mají třeba zkušenosti v nějakém oboru, jak říkáte, nehýčkají se a potom by mohli třeba být garantem i v nějaké vlastně odborné třeba komisi SPD, protože vlastně SPD nemá žádné odborné komise, má pouze jednu programovou komisi, tam jsou členové programové komise, ale nemá do těch jednotlivých sekcí a to mě hodně vadilo, protože vlastně je potřeba ten program vždycky vlastně jako vypracovat. Říct nějaké konkrétní věci, které chceme změnit a nejenom neustále říkat, my chceme to a to, jednu větu pořád dokola, to samozřejmě není jako, nebude tam žádný výsledek, že? Takže to já jsem vyhodovala několikrát. Mnohokrát jsem říkala, abychom to takhle zvolili, bylo mi řečeno, že teda se mám zapojit do školství, ale já jsem vždycky říkala, že já se nepovažuji za odborníka ve školství, takže mám vystudovanou vysokou školu pedagogickou, to je jedna věc. Ale pro mě je odborníkem člověk, který třeba má 20-leté, 30-leté zkušenosti v tom daném oboru a něco už dokázal a něco je za ním vidět. A to jsem vlastně chtěla, několik let jsem to říkala, aby se to takhle zvolilo, ale bohužel tomu nebyla vůle, vždycky mi bylo řečeno, že ano, do nějakého termínu se to udělá, vlastně se to nikam neposouvala, jsem vlastně pochopila až potom, že oni vlastně ten zájem nebyl o to, aby se něco takového vytvořilo, protože kdyby ten zájem byl, tak už to mohlo být dávno samozřejmě a ne až jako 3 roky po vstupu do sněmovny té strany, prostě tohle mi o tom u té strany hodně chybělo a to je taky jeden z důvodů, proč jsem odešla, protože já nejsem člověk, který by vlastně říkal nějaká hesla a na tom jako chtěl něco stavit. Ty věci je potřeba říkat jako do detailu a mít vlastně k tomu nějakou odbornou prostě nějaké pilíře a říkat lidem taky, jak to uděláme, jak to řešení proběhne. Máme na to tady ty vlastně odborníky a tak dále, ale bohužel říkám, k tomu nebyla vůle a je to strašná škoda. A právě třeba hnutí Trikolora, na Čech jsem loni taky upozorňovala, už vlastně při svém vzniku měla komise odborné v jednotlivých sekcích. Garanty pro jednotlivé odvětví, ano, to si pamatuju.
Přesně ta garanty pro jednotlivá odvětví. A to jsem přesně takhle dávala i za příklad. Já si to pamatuju, jak to bylo včera, jak jsem říkala na tom klubu nebo na grémiu, teď nevím, kde to bylo, ale říkala jsem, že hnutí Trikolora to má moc hezky udělané a že bychom se tím měli inspirovat. Ale jak vidíte, je vlastně rok po tom, co jsem to říkala, protože to by někdy bylo přesně v této době v loni a nic se nezměnilo. A to prostě je, já si myslím, že to je špatně tohle. Když uvažujeme nad tím, co jsme předtím spekulovali a co jsem se vás ptala, vy jste nechtěla ani nemůžete být konkrétní, zda existuje nějaká frakce poslanců, kteří jsou dlouhodobě nespokojeni s vedením a řekněme komunikací uvnitř hnutí SPD, co ty poslance v hnutí SPD stále drží, zda je to lojalita, možná ideologie, nebo se chtějí zalíbit vedení, nikdo neví, ale mohou tam hrát roli i další nátlakové metody, které jim v tom odchodu mohou bránit? Tak to úplně nevím, protože nic takového konkrétního jsem úplně neslyšela. Jenom vím, že možná v tom hraje velkou roli. Říkám to, že má ten člověk rodinu, určitá lojalita, určitě taky. A nevím, možná i ta ideologie, těžko říct, ale že by byly použity nějaké takovéhle metody, to opravdu nevím, jako to nechci, nevím. Takové jsem nikdy neviděla, ani neslyšela. Ano, rozumím. Chci se vás ještě zeptat v rámci definování těch problémů, které se v hnutí vyskytovaly postupem času. Byla jste nucená třeba krýt věci, za které byste se nikdy v životě nepostavila, ale nutila vás k tomu právě loajalita nebo vnitřní stanovy krýt věci, které považujete i za hranou slušné politiky. Můžeme se třeba bavit o něčem, co bylo vyžadované po poslancích, co vám přijde jako v rozporu se stanovami hnutí. Hovoří se o členech rozhodčí komise, hovoří se o nevpouštění nesouhlasících členů na schůze oblastních nebo regionálních klubů, hovoří se o nutnosti nahlásit téma proslovu předem koordinátorům a v případě kritiky je členům zakazováno na těch radách nebo na schůzích vystupovat. Můžete něco z toho potvrdit, anebo mám špatné informace? Na každém šprochu pravdy trochu, jak se říká. Ono to asi úplně není tak, jak jste to jakoby řekl vy, ale jak říkám, něco na tom pravdě je. Já jsem právě byla ten člověk, který nikdy jakoby nesouhlasil úplně se vším, prostě jenom proto, že jsem členem této strany, tak budu mlčet a držet krok. Ale spíš jsem vždycky vyjádřila svůj názor a i když byl jako kritický a negativní, tak jsem ho řekla. A samozřejmě taky na mě padala určitá kritika, že prostě neustále mám nějaké jako problémy k něčemu a podobné věci, ale já si myslím, že na problémy je nutné jako upozorňovat a říkat si je. Ale tohle to, že někde problém prostě vznikne a my budeme dělat, že ho nevidíme, nebo že jako nevíme, jako co teda s tím, tak to se mi nelíbí. Takže já jsem vždycky na všechno upozorňovala a jak říkám, taky spoustu lidí mě možná kvůli tomu nemělo rádo, protože já prostě nejsem typ člověka, který by opravdu někde mlčel a už vůbec bych nikdy nezamlčovala něco, jako co by bylo jako nějak nekalého nebo možná i protiprávního a podobné věci. To u mě jako určitě nehrozí. Vedle zrušení a znovu obnovení oblastního klubu Brno byl zrušený a znovu obnovený regionální klub Hradec Králové, ale nedávno byl zrušený oblastní klub Trutnov a velmi čerstvě dokonce celý regionální, čili krajský klub České Budějovice, pokud mám tady správné informace. Ale mnoho lidí odchází z mnohých stranických buněk hnutí po celé republice. Jaký to na vás dělá dojem? V žádné jiné straně takový masivní odliv neprobíhá v takovém měřítku. Jsou ty informace založené na pravdě? Tak o tom, že tyto organizace byly zrušeny, tak o tom samozřejmě informace mám. Vím, že v Brně například tam byly dlouhodobé problémy, ale do žádných problémů já jsem úplně neviděla, jenom jsem měla informace od lidí, kteří tam vlastně v těch organizacích jsou, takže já to nemůžu úplně objektivně posoudit. Já jsem spíše narážel na to, že podezřele velký počet klubů byl zrušený i čerstvě, což je zajímavé. To máte pravdu. Já takhle na druhou stranu si myslím, že to možná je ve všech stranách, nevím, jestli takhle masivně, třeba v ČSSD mám informaci, že odchází ještě milionkrát možná více lidí než se SPD, ale tady spíš si myslím, že jde o jiné věci. Tady prostě se problémy v SPD neřeší nebo zavírají se před nimi oči, no a ty lidi, kteří možná mají trošku podobnou povahu, jako mám já, nelíbí se jim to, nechtějí být takhle vláčeni v této politice, tak prostě odchází, že jo. Takže z těch samozřejmě je v poslední době víc, to asi máte určitě pravdu.
Možná tu otázku modifikuji lehce, přeformuluji. SPD ústy Tomio Okamury tvrdí, jak přibývá členů, že válcují konkurenci. Ale před 2 lety v příspěvku zveřejněném 4. května 2018 v 9 hodin ráno je uvedené, že SPD má přes 12 000 členů, konkrétně 12 331 členů. Zatímco v článku o 2 roky později v deníku E15 zveřejněném 20. července 2020 v 9 hodin 43 minut se praví, jak SPD válcuje ostatní strany s počtem členů, a teď chvilka napětí, 6,5 tisíce, tedy o polovinu méně, než se Okamura chlubil v roce 2018. Mám tady na pačlánky odkazy. Jeden z těch dvou výroků je tedy vylhaným. Buď ten v roce 2018, anebo teď v roce 2020. Jak je to tady ve skutečnosti s členskou základnou SPD? Máte alespoň hrubou představu o tom, kolik má SPD ve skutečnosti členů? Tak úplně jako představu nějakou určitě mám, ale tím, že vlastně rok a půl už nejsem krajská předsedkyně, kdy jsem vlastně k těmto věcem měla i přístup a jako byla jsem jakoby více v tom prostě zaangažovaná, takže jsem měla větší přehled, takže momentálně ten přehled už jsem vlastně rok a půl úplně neměla, takže nedokážu říct, jestli to bylo 6 tisíc nebo 20 tisíc, ale nejsem si jistá, jestli... To je docela dost velký rozdíl totiž, pokud bychom se bavili o jednotkách nebo desítkách, budiš, ale tohle je docela podstatný rozdíl. Souhlasím s vámi, ale možná, že v tom vlastně v těch předešlých letech, těch 12 tisíc, nejsem si jistá, jestli pán Okamura neměl na mysli podaných přihlášek. Jako protože vlastně v SPD je dvoustupňové, nebo já tomu tak nazývám dvoustupňové členství, vlastně nejdřív si podáte elektronickou přihlášku se členem čekatelem, tam máte vlastně dobu, kdy máte čekat maximální lhuta 2 roky, samozřejmě můžete být přijmutý i dřív z nějakých důvodů, a pak se stáváte takzvaným řádným členem. Jo, takže já nevím, jestli tenkrát nebylo myšleno vlastně počet přihlášených nebo počet členů čekatelů. Je to možné, já vycházím pouze z toho, co Tomio Okamura sdělil, nikoli nevidím mu do hlavy, co on měl na mysli, protože on tam skutečně uveřejnil, že členů. 12 331 členů. A pokud měl na mysli přihlášek, měl to uvést, ale on to neuvedl. No ono je potom trošku zavádějící, že jsou to vlastně členové čekatelé a žádní členové. Ale obě dvě ty skupiny jsou jako členové, takže ono těžko říct, jestli těch 12 tisíc opravdu nebylo členů čekatelů a těch 6 tisíc není jako řádných členů, ale říkám, já nevím, nevidím teďka do toho, ale těžko jako říct, jako možné to je, ale nevím. Rozumím. My jsme se to bavili o Mirce Čermákové, Černé Čermákové, tak, která odešla v prosinci 2019, což byla jedna z těch věcí, která vás přiměla k myšlence odchodu z SPD. Nebylo další kapkou podpora europoslance zvoleného za SPD Hynka Blaška, kandidáta Trikolory Zdeňka Peška v doplňovacích senátních volbách právě v Teplicích. Teplice jsou nedaleko vaší rodné Krupky, jsou ve vašem teritoriu. Uspíšilo třeba i tohle vaše rozhodování? Tak s panem Blaškem to úplně nevím, jestli to uspíšilo nějaké mé rozhodování, protože o něm samozřejmě vím, že je taky nespokojený vlastně s určitými věcmi, nebo respektive jsem to slyšela od mnohých jeho vlastně kolegů. Takže to mě to ani tak nepřekvapilo, že vlastně podpořil pana Zdeňka Peška, ještě když si vezmeme v potaz, že jsou to jakoby velcí kamarádi spoustu let, takže tam se to trošku i nabízelo a upřímně jsem to čekala. Ale ten odchod paní Miroslavy Čermákové vlastně v prosinci tam určitě nějakou roli zahrál, protože ono to trošku bylo spojené i vlastně se mnou, protože paní Čermáková odešla z SPD na základě vlastně to konečné rozhodnutí padlo ve chvíli, kdy byl do sněmovny poslán anonymní e-mail, kde vlastně moje a její jméno bylo, já bych nazvala to slovo úplně jako nechutně, prostě bylo to prostě nechutný jako nechutná snůžka prostě nesmyslu, bylo to dost jako vulgární. Ani bych tady nechtěla říkat, co všechno to obsahovalo, takže fakt to bylo jako opravdu nechutné. Takže Mirka vlastně tím, že přesně má rodinu, to je to, o čem jsem mluvila, tak se rozhodla, že vlastně se SPD odejde, protože to pro ní byla vlastně nějaká poslední kapka. Ještě když jsme vlastně potom zjistili postupem času, já jsem se do toho pustila, zahrála jsem se na detektiva, takže jsem vyzkoumala vlastně, kdo ten anonymní e-mail vlastně napsal.
A jenom nechci vůbec k nikomu být konkrétní, samozřejmě ten myslíte, člověk, že by se ten člověk nezasloužil? On ten člověk už ani není členem SPD. Aha. Potom vlastně jsme na něj tak trošku uhodili, snažili jsme se z něj vymámit, jako je, proč to udělal, jestli to teda udělal, a on potom sám jakoby odešel, takže není členem SPD a takhle se to pro mě tenkrát jakoby vyřešilo, ale každopádně paní jakoby Čermáková se rozhodla takhle, protože má děti a nechtěla, aby si něco četli vlastně o její mámě někde v novinách. Takže... No. Poslankyně Tereza Hyťhová zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. Po písničce budeme pokračovat dále. Příjemný večer, dobrý poslech. Poslankyně Tereza Hyťhová je stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači, od kterého vás zdraví Vítek, a my si povídáme o důvodech její rezignace, respektive odchodu z hnutí SPD. Dostáváme se k důvodům, které jste ve vašem prohlášení uvedla a které sehrály významnou roli ve vašem odchodu z hnutí SPD. Jaké konkrétní podnikatelské zájmy jste měla na mysli při formulaci vašeho prohlášení a důvodům, které vás k odchodu z SPD vedly? Tak to samozřejmě taky souvisí už v podstatě i s tím, co jsem říkala v předchozích odpovědích, protože já jsem to brala z toho pohledu, že když má někdo nějakou třeba i firmu nebo něco vede, tak by přece měl chtít a je pro něj jako na prvním místě to, aby ten podnik nebo to, co on vede, bylo úspěšné, aby vlastně ty výsledky byly čím dál tím lepší. Nedovedu si představit, že by někdo vedl něco, co by chtěl, aby jenom stagnovalo na nějaké úrovni nebo aby to bylo, nedej bože, ještě horší. A z tohoto pohledu jsem právě usuzovala, že mně připadalo, že to SPD určitým vlastně smyslem jako stagnuje. A to ani nemyslím počty členů, ani nic podobného, ale zkrátka ve všech jakoby věcech, co se v poslední době odehrály, nebo co se děli, tak mi připadalo, že je ta snaha spíš naopak, že prostě se snaží, aby ta strana nepřilákala jakoby tu většinu, aby se ty věci neměnily jakoby nahoru, ale spíše, aby to zůstalo tak, jak to vlastně je. Jo, takže to, mě... to je zajímavé, to se shoduje právě s tím, co nadnesl i Luboš Volný, když jsme dělali pořad o tom, že v podstatě jde vedení SPD o to, aby se SPD kulminovala, stagnovala kolem těch 10% a nějak významně výše nenarůstala. Také máte takový pocit? Já jsem ten pocit měla, jako právě když odcházel pan Luboš Volný, tak jsem tomu samozřejmě nevěřila a taky jsem si říkala, že jakoby nerozumím tomu, proč odešel, a tenkrát jsem to ještě třeba takhle úplně nevnímala. Ale říkám, v posledních měsících i na základě právě toho, že jsem navrhovala několikrát, jak jsem říkala, už ty odborné komise a garanty odborných sekcích a podobné věci, tak když mi nebylo vyhověno, tak jsem si říkala, jako proč, jaký je k tomu důvod. Protože přece spoustu lidí, kteří vlastně jsou třeba odborníky v jednotlivých věcech, by se třeba rádi k takové straně přidali, kdybychom je zaujali i nějakým programem, který by se třeba týkal zdravotnictví a podobně. A samozřejmě by se k nám nabalovali i tito lidé, že jo? Protože samozřejmě každá strana politická chce mít ve svých řadách lékaře, ředitele škol a podobně. Víte určitě, jak to myslím. No a právě tímhle tím je jako i připadalo, že ta snaha tam prostě nebyla o zlepšení těchto věcí. A tak jsem si říkala, že teda jsou buď dvě varianty, že teda buď jako na to není čas a vůle, nebo že to prostě oni nechtějí, jako, že nechtějí to, aby vlastně k tomu zlepšení tady v těch věcech došlo. A nevím, musela jsem sama sobě hledat tu odpověď vlastně, jako proč se tomu vlastně tak děje. Jo. Nevím, opravdu netuším. Abychom se vrátili k těm podnikatelským záměrům. U mnohých politiků je zcela standardní, že vedle své politické činnosti podnikají. V čem se liší Tomio Okamura nebo Radim Fiala jako podnikatelé od jiných politiků jako podnikatelů? Není to totéž? Já vím, že oba dva jsou podnikatelé, samozřejmě, že podnikají. Nevím přesně, co dělá pan Fiala, to se přiznám, že jako nevím přesně jeho nějakou činnost a tak dále. Vím, že pan Okamura taky podniká vlastně v nějakém cestovním ruchu. Ale mě jakoby spíš připadalo, že tím, že mezi sebe nechtějí vlastně v tom SPD jakoby pouštět lidi, jak bych to řekla, protože třeba Trikolora má vlastně každého předsedu kraje jakoby v předsednictvu, takže tam se schází vlastně celostátní předsednictvo, kde jsou vlastně členové jednotliví předsedové těch krajů. A tohle vlastně v SPD vůbec nefunguje. Tam vlastně je jeden místopředseda a jeden předseda. Trikoloři těch místopředsedů je, teď nevím, zkrátka jich je víc.
A tohle mi taky přišlo takové trošku jako zvláštní, protože členové předsednictva těch je taky jako málo a rozhodovat takhle o celé republice, to mi přišlo jako zvláštní, takže z toho jsem jako chtěla, že to je určitá taková jako, nepřišlo mi to správné, já si myslím, že demokrat... Příliš mnoho moci je v centrálních rukou příliš úzké skupiny. Přesně, protože když je vlastně, je to strana, která má vlastně i v názvu přímo demokracii, tak z toho člověk musí usoudit, že přece to referendum a všechny tyhle ty věci, které s tím souvisí, tak vlastně to funguje i v té straně a z toho se pak odvíjí ta celostátní politika, že jo, kterou ta strana prosazuje. Ale ono jako z mého pohledu to takhle úplně není, protože jako když rozhoduje opravdu takhle malý počet lidí o celé straně, tak to potom znáší jako trošku jiné světlo na tyhle ty jako věci. Takže mně to prostě přijde jako takový jakoby podnik, který vlastně vedou tito lidé a nepustí tam někoho jiného. A takhle jsem to i cítila. Je mi strašně líto, že tyhle ty slova musím říkat, protože ještě vlastně před týdnem jsem byla členem SPD a kopala jsem za tuhle stranu, kde se dalo, a je mi strašně líto, že zrovna já to musím říct, ale jestli mám být upřímná, tak tohle prostě bohužel tak cítím. Někdo ten první a odvážný být musí, kdo to říká, jste to zrovna vy. Historie ukáže, zda jste dělal dobře nebo ne. Myslím, že to vaše vystoupení je opravdu velmi odvážné. A vede vás něco třeba k přesvědčení, že vstup některých lidí do politiky v rámci SPD byl podmíněný touhou znásobit své zisky a rozšířit podnikatelské aktivity nebo řekněme portfolio. Jinými slovy, jak si podle vás politikou může někdo pomoct v biznisu? Z pohledu SPD samozřejmě. Já jsem to spíš myslela úplně jakoby jinak. Ne, že si oni tím zvyšují nějaké peníze. Jak říkám, já jsem ale teďka mluvila o panu Okamurovi. O panu Fialovi já nevím, v čem přesně podniká, takže tam úplně jako nevím, nejsem si jistá a nevím, jakým způsobem jeho podniky jsou vedeny a tak dále. Ale... Myslím, že je to bezpečnostní agentura a uklízecí firmy, ale on prý se vzdál stejně jako Andrej Babiš svého postavení šéfa a ty firmy jsou ve svěřenském fondu, mám takový pocit, ISP Service a tak dále. Ano, to jsem slyšela. Ale to ponechme stranou. To jsem slyšela, ale já jsem to spíš myslela tak, že oni si spíš dělají jakoby ne svůj biznis, aby jim to přenášelo, ale že tu stranu vedou jako svůj podnik, který prostě, aby oni byli jakoby vidět, aby není to rozhodně tak, že by to bylo nějaké hnutí občanů, kde všichni máme stejné slovo a jsme před sebou jakoby rovnoprávní, ale spíš jsem cítila to i na těch klubech, že jako nebyl prostor v podstatě ani tolik pro to, aby členové vlastně nebo poslanci tam cokoliv řekli, a když jsem vlastně několikrát i navrhovala, aby ten klub třeba začínal dřív, že se tam prostě nestihnou probrat třeba ty některé zákony a já jsem měla spoustu věcí třeba k něčemu, co jsem sama navrhovala a podobně, tak mi bylo jako řečeno, že ten čas prostě takhle není a bylo mi odvěceno, tak se můžeme scházet třeba v pátek v 7 ráno a schválně takovou jako odpověď. Jasně. Na mě koukala jako skrze prsty a podobně. Jo. Takže to mi jako přišlo vždycky jako zvláštní, protože já jsem se snažila naopak pomoct tomu, aby to všechno bylo jakoby lepší, aby se ty věci zlepšovaly v těch věcech, které jsme třeba byli slabší jako strana. A to mě připadalo, že oni jakoby nechtějí, že nechtějí zasahovat do tady těch prostě věcí, že oni si to jakoby rozhodli, že to chtějí takhle a takhle to prostě bude. Jako. Takže proto jsem říkala, že je to takový jako podnikatelský záměr, vlastně jako firma, kterou vedou prostě dva lidi a takhle mi to prostě, jako takhle jsem to cítila, to je můj pocit. Rozumím. Chtěl bych se vás ještě zeptat v rámci těch zákonů, protože to mnoha lidem vrtá hlavou. Jaké důvody vedly hnutí SPD ke hlasování 16. června 2020 pro zřízení stálé sněmovní komise pro boj proti takzvaným hybridním hrozbám a dezinformacím? Když víme, že tuto komisi iniciovala Helena Langšádlová z TOP 09, Jakub Janda z Evropských hodnot a bojovnice za takzvané evropské hodnoty eurokomisařka Věra Jourová, není právě tohle definitivní pohrdání vlasteneckými hlasy i voliči? Mm-hmm. No, samozřejmě, když to takhle říkáte, tak je to hodně asi k zamyšlení, ale já se teda musím přiznat, že už si přesně nepamatuju. Myslím, že jsme to i probírali na klubu, proč budeme vlastně pro tu komisi ve finále hlasovat. Možná, že i v tom hrálo roli to, že kdybychom byli vlastně jediný poslanecký klub, který by tam neměl zástupce, takže by se tam vlastně řešili
jako věci o nás, bez nás a tak dále. Tomu rozumím, ale to je právě jedna z dezinformací, kterou uvádí někteří poslanci SPD, protože KSČM také nehlasovali pro tuto komisi a svého zástupce tam mají. Jinými slovy, ti zástupci se tam delegují nezávisle na to, zda ti poslanci toho určitého klubu hlasovali pro nebo proti. Tak já jsem spíš cítila tento důvod, to byl takový jako moje, jako, proč jsem to já takhle vysvětlovala, ale pokud samozřejmě máte pravdu v tom, že pokud tam vlastně komunisti mají svého zástupce, i proto, i když takhle o tom nehlasovali, tak samozřejmě to trošku mění situaci a v tom případě se přiznám, že nevím, možná, že jsme chtěli tenkrát, ještě když jsem byla za SPD, jsme chtěli být jako loajální, že teda proto budeme hlasovat, jako, že se zřídí komise a budeme tam mít zástupce, možná, že naše strana nevěděla, že tam toho zástupce mít bude, i přesto, že nedám pro to hlasa. Já musím říct, že nerada bych se to zamotala, nevím. Myslela jsem si na ten důvod prostě. A nelitujete toho, že jste se k vyslovení pro vznik této komise připojila i vy? Bylo třeba vydané nějaké doporučení poslancům SPD, aby pro tuto komisi hlasovali jednotně, protože mě vyráží dech ta absolutní jednota poslanců SPD pro vznik této komise. Tam nebyl ani jediný člověk, který by hlasoval proti. No, já jsem vždycky byla, a to z toho aspoň vidíte, že jsem se vždycky snažila být loajální, proto tam ten můj hlas je i ve spoustě věcech, s čím jsem třeba nesouhlasila, mnohdy jsem se zavřít, či tak jsem hlasovala, ale jsou taky věci, které jsem úplně nehlasovala, mnohokrát jsem si třeba vytáhla kartu, nebo jsem si i prosadila to, že se třeba zdržím hlasování a tak dále, jo. Mnohokrát ta situace byla, ale zrovna u téhle komise prostě ne. Poslechla jsem vlastně doporučení nebo tu dohodu, jak jsme se dohodli, že budeme hlasovat a hlasovala jsem tam. Protože já jsem nikdy nechtěla být nikdy nějaký rebel, který prostě bude rebelovat. Já jsem se jenom snažila vlastně držet to, co jsem zvolená a slíbila jsem tenkrát vlastně loajalitu a tím jsem se držela, že jo, ale ve spoustě věcech prostě jsem nesouhlasila a taky jsem to dala najevo a to prostě se jim třeba nelíbilo, že jo. Jaký je podle vás důvod založení nadačního fondu na pomoc afgánskému lidu poradcem Tomio Okamury Jaroslavem Novákem zvaným Večerníček 30. ledna tohoto roku spolu s koněm pražské havlérky Favadem Nadrim, předsedou Česko-afgánské obchodní komory, se kterým se Tomio Okamura setkal 26. února a následné založení meziparlamentní skupiny Česko-Afghánistán, jejímž předsedou se stal právě Tomio Okamura 9. března, od 9. března. Jaký z toho máte pocit z těchto skutečností? Diskutovali jste to třeba nějak na klubu? Tu vlastně to, že vznikne ta komise, teda, že vznikne vlastně, vlastně ta, jak říkáte, jak tam je vlastně pan Okamura předseda, tohleto jsem věděla, tohleto spojení, on nám o tom říkal, taky říkal, že by vlastně, že by chtěl být jakoby předseda, že by to chtěl vést a tu meziparlamentní skupinu. Takže o tom jsem věděla a to, co jste říkal, to druhé, to vlastně s jeho panem vlastně poradcem. Ano, Jaroslav Večerníček. Ano, to jsem... Pardon, Jaroslav Novák. Ano, Jaroslav Novák, přezdívaný Večerníček. Velmi, jako velmi chytrý muž, na jednu stranu jsem ho poznala, opravdu velmi chytrý, ale já jsem si tohleto přečetla až v novinách, nevím, a v médiích, takže nevím, jestli se to probíralo na klubu a třeba jsem tam zrovna nebyla, já to bych se nechtěla jako vymýšlet, ale já jsem to určitě nikde předtím neslyšela, já jsem si to přečetla až v médiích a to mi poslal vlastně můj kolega tenkrát, a abych se na to podívala, jako co to má znamenat. Takže to jsem mu vlastně tenkrát, no tenkrát je to pár týdnů, vlastně odepsala, že teda tomu vůbec nerozumím, že nevím, o co jde a byla jsem z toho taky překvapena. Takže o tomhle tom jsem já třeba konkrétně neměla tušení, ale nevím, jestli to je moje vina, že jsem třeba někde dala pozor, ale taky mě to překvapilo, to jako rozhodně musím říct. Myslíte, že ten záměr je skutečně tak čirý, jak tomu je Okamura uvádí, že bude chtít vracet uprchlíky do Afghánistánu a pomoci afgánskému lidu s nějakými tramvajemi nebo co on tam uvádí v Kábulu? Tak pokud takový záměr má, pokud ho dodrží, tak by to bylo samozřejmě jako výborné, ale já nevím, jako v jaké fázi je to, že to takhle jakoby bude, že ta spolupráce takhle bude vypadat, to já nevím. Pokud takový záměr má, tak já jako teďka je momentálně nezařazený poslanec, bych to samozřejmě ocenila, protože to bude ku prospěchu, ale jestli to takhle bude, to se teprve samozřejmě ukáže asi v budoucnu.
Jak byste se vypořádala s výtkami politické turistky? Nebylo by lepší několik měsíců stranické nezávislosti, než rovnou přecházet do nového hnutí? Neposilujete potom pak podobné výtky vůči vám? My jsme se tady bavili, pokud byste neměla možnost být zařazená v nějakém poslaneckém klubu, být nezařazená, nezávislá, tak by to v podstatě nemělo cenu odcházet, protože samotný člověk, samotný poslanec nic neprosadí, protože vy ve vašem prohlášení uvádíte, že budete spolupracovat s hnutím Trikolora. To znamená, že vy zatím ještě nejste právoplatnou členkou Trikolory. Vy tedy odmítáte tvrzení některých lidí, že SPD pro vás představovala odrazový můstek a když se začnou jevit podmínky jinde výhodnějšími, přeběhnete tam. Jak byste tím lidem vysvětlila, že vaše pohnutky byly odlišné, že to byly poměry v samotné SPD, které vás k tomu odchodu donutily a že nejste politickým přeběhlíkem? Jaký je v tom podle vás rozdíl? Tak máte pravdu, že spoustu lidí tam tenhle ten svůj názor takhle vyjádřilo, ale taky se našli spoustu lidí, kteří tam naopak pochopili ten můj čin a myslím, že ten, kdo mě opravdu zná, tak ví, že já nejsem typ kariéristky a určitě jsem, to nebylo pro mě nějaký odrazový můstek, který teďka tady budu přecházet do 50 jiných stran. A vlastně, jak říkám, od roku 2014 jsem tahla za SPD, spoustu lidí ví, že bych za ně i dýchala, měla jsem kvůli tomu i problémy vlastně ve škole, spoustu lidí se ode mě úplně jako odvrátilo, takže to byla moje taková jako srdeční záležitost, až bych řekla. A určitě to nebylo tak, že bych měla v plánu přecházet do jiné strany. Já jsem si myslela tenkrát, že jdu do jediné strany SPD, nebo tenkrát šéf Úsvitu, že prostě budu stát za panem Okamurou a až to všechno skončí, tahleta moje nějaká cesta v politice, tak do žádné jiné strany nevstoupím, a to jsem mimochodem vždycky všude říkala. Ale jak říkám, některé věci se prostě změnily, protože já jsem tam opravdu chodila nerada, a už to prostě z mého pohledu nemělo nějaký, jako, nějaký postup, který by se mi líbil. Prostě to, jak jsem to zmínila, to stagnovalo, ta strana. Člověk by si pořád říkal, že se to zlepší a ono se to stále nezlepšuje a člověk by se zaciklil v určitém bodě, kdyby pořád vyjadřoval jakési vnitřní naděje, že se to změní a ono se to pořád nemění. Teď je otázka, jak dlouho čekat právě, než si to ten člověk opravdu uvědomí a dojde k tomu přesvědčení, že se to nezmění. Nicméně na vaší hlavu se snáší kritika dokonce od samotných poslanců i poslankyň SPD, včetně předsedy hnutí, že zázemí SPD, po kterém jste se vyšplhala do sněmovny, vám bylo dobré, ale teď, když jste se SPD dobrovolně zdala, oni to dokonce označují za dezerci. Měla byste složit i mandát hnutí, za které jste byla zvolená. Jak se k těmto výtkám stavíte? Tak musím říct, že jejich reakce mě opravdu velmi mrzí, protože jsem s těmito lidmi strávila mnoho let a společně jsme intenzivně, společnými silami jsme pracovali na tom, aby se prosadil náš program. Ale na druhou stranu jsem tohleto čekala, protože ono taky upřímně co jiného by vlastně měli říct, že musí vznést nějakou kritiku. Avšak bych očekávala, že to bude trošku nějaká objektivní kritika, protože třeba paní Šafránková, která se o mě zmínila na svém Facebooku, tam uvedla, že bych tedy měla složit mandát a že by zavedla to, aby vlastně každý poslanec, který takhle odstoupí, že by měl složit podle ní prostě mandát. Ano, já ji rozumím. Rozumím tomu, ale v tom případě by měli vyzvat také pana Foldinu, který nedávno vlastně vstoupil do našeho poslaneckého klubu a nikdo s tím nenamítal, neměl s tím žádný problém. Nespomínám si, že by někdo vyslovil nějakou výtku proti tomuhle přestupu. Nic takového nezaznělo. A mimo jiné si ještě můžeme vzpomenout například na pana Fialu, který už mimochodem byl také v ODS, pak v hnutí Úsvit a momentálně je v hnutí SPD a nemyslím si a rozhodně není pravda, že by někdy složil mandát nebo někde se takhle vyjadřoval, že přemýšlí, že by ho složil. Nikdy se k tomu nedostal. Takže pokud paní Šafránková nebo kdokoliv jiný bude mít takovouto kritiku a bude říkat, ať složí mandát, tak samozřejmě bych o tom přemýšlela ve chvíli, kdyby se na každým vlastně měřilo stejným metrem, to znamená nepřibírat lidi z jiných politických stran a subjektů a potom můžeme mluvit o tom a vyzývejte mě tedy k mandátu, abych složila, ale v tom případě nemůžou přijímat nikoho jiného z jiných klubů, což se stalo nedávno. Takže tak, dokonce jsem ještě mimochodem slyšela reakci vlastně nějaké členky, myslím tady z Ústeckého kraje, která napsala, že je ráda, že se SPD zbavilo konečně mě a přijmuli místo mě pana Foldinu, že to je výborný krok a tak dále. No, takže co vám mám na to říct?
Takže ještě jednou, aby to každý pochopil, včetně těch méně bystřejších voličů SPD. Když Jaroslav Foldyna přešel z ČSSD rovnou do SPD, poslanci SPD ho vítali s otevřenou náručí, ale když vy stejným způsobem přejdete do hnutí jiného, měla byste podle nich složit mandát. Máte třeba informace, kým chtějí poslanci SPD nahradit Jaroslava Foldynu, protože oni určitě také požadují, aby se vzdal on také mandátu. Jsou tyto dva případy opravdu tak nesouměřitelné? Myslíte, že oni požadují, aby se vzdal mandátu? Já samozřejmě to vnímám trošku jako humorně, tu otázku položenou. Já jsem to právě tak pochopila, protože ono naopak, jako já když si vzpomínám na té reakce, já teda proti panu Foldynovi nic nemám vůbec, já to dávám jako příklad. Jo. Já si vzpomenu, když k nám vlastně přešel do našeho klubu, tak naopak všude naši členové to radostně sdíleli, pláceli ho vlastně jako by po ramenou, vítali ho, jak je to skvělý přestup roku, že je to úžasná posila, vlastně je i trojka na kandidáce do kraje, že jo. Takže mě to trošku jako právě přišlo úsměvný, když jsem si to přečetla té paní Šafránkové, na kterou se mimochodem tam vznesla obrovská kritika pod tím mým statusem, kde právě tohleto ty lidi na to upozorňovali a ona jim tam vlastně ani neodpověděla, že jo. Takže to prostě je potřeba, když jsem k něčemu chci vyjádřit, tak by to mělo být trošku objektivní a mělo trávat hlavu a patu, že jo, než něco takového vydám. Kdo přejde k nám z jiné strany, není přeběhlíkem, ale kdo od nás odejde do jiné strany, tak je přeběhlíkem. Tak, abychom to ukončili, ale pojďme se podívat dále, co říkáte na osobu jménem Martin Pecina, teď čerstvá záležitost, který na transparentní účet SPD 27. července zaslal sponzorský dar 20 000 korun. Martin Pecina je ale bývalým ministrem vnitra a z této pozice se podílel na likvidaci dělnické strany v roce 2010, akce Power 1, Power 2, ozbrojené razie za samolepky, plakáty, obrovská zatýkání, velký bojovník s takzvaným extremismem. A teď taková osoba sponzoruje SPD, kterou to samé ministerstvo vnitra opakovaně označuje ve svých čtvrtletních zprávách za extremistickou. Není ten étos SPD jako protisystémové strany jenom cynická hra, divadelko pro důvěřivé voliče s takovýmito sponzory? Já teda tuhletu informaci slyším poprvé. Děkuji, že jste mi ji řekl, protože jsem nic takového nečetla. To je asi kvůli tomu, že teďka mám spoustu zpráv ohledně mé rezignace, takže jsem to asi úplně jako přehlédla. Jasně. Ale je to pro mě nová informace. Já teda nevím, vůbec jsem ani předtím o ničem takovém neslyšela o tomhletom člověku, že by k nám měl přestupovat nebo sponzorovat nic takového. Ještě mě napadá, jestli třeba nebude za nás někde kandidovat, nebo za nás, za SPD kandidovat, za nás už ne. Víte, že takové, to je síla zvyku. Tak za SPD kandidovat třeba v senátních volbách, protože... V Senátu ne, protože byly zveřejněné kandidátky do Senátu a tam není, takže spíš někde na kraji bych typoval. V tom případě je možné, že někde bude na kandidátce v kraji, ale já upřímně ty kandidátky jsem neviděla, takže to se asi ukáže při zveřejnění kandidátek. Totiž v 90. letech byl Martin Pecina členem ODS, potom 4 roky členem ČSSD, pak nestraník za SPO a teď sponzoruje SPD. Mimochodem, navíc v červenci 2019 se o Martinu Pecinovi spekulovalo jako o případném nástupci na vnitro místo Jana Hamáčka v případě, že by se vláda rozpadla a Miloš Zeman by ustanovil úřednickou vládu. Jak byla ta krize, jestli vzpomínáte, kolem Antonína Staňka, rezortu kultury a tak dále, tak se s Martinem Pecinou počítalo na vnitro místo Jana Hamáčka. A teď Martin Pecina sponzoruje SPD, tady to mám přímo na transparentním účtu otevřené v okně, když tak pošlu potom odkaz, těch 20 000 tam neposílalo asi tak, myslíte, že zřejmě bude kandidovat někde na kraji? No, moje první myšlenka, co mi napadla, je, že teda bude kandidovat a proto přispěl jako na transparentní účet. Jasně. Že to jsem tenkrát přispívala taky, když jsem kandidovala a pokud na kandidáce nikde nebude, tak prostě asi má dost peněz a říkal si, tak kam ty peníze pošlu SPD, je těžko říct, jako to nevím. Možná... To je přinejmenším zvláštní, protože právě SPD je ve čtvrtletních zprávách Českého ministerstva vnitra označovaná za extremistickou stranu a Martin Pecina, velký bojovník proti extremismu, proti extremistům, by sponzoroval SPD. To právě vyvrací ten étos SPD jako protisystémové strany. Asi s váma souhlasím, ale jak říkám, vůbec tomu teda nerozumím, protože sama jsem byla kritikem té zprávy, kde jsme byli, nebo kde byla i moje vlastně kolegyně bývalá, paní Maříková, velmi, velmi jako skvělá slečna. To byla moje jako oblíbená kolegyně v SPD.
a tam vlastně bylo její jméno, figurovalo, že jo, což jsem jako opravdu na to znášela velkou kritiku, ale tohle to, co mi teďka tady říkáte, tak to už samozřejmě je na SPD, aby vysvětlilo důvody, proč vlastně s tímhletím člověkem třeba spolupracuju, protože nevím, to už se mě netýká. Další z důvodů, které vám vytýkají vedle tedy přeběhlictví a doporučování, abyste se vzdala mandátu, je zřeknutí se pro vlastenecky a pro národně ukotvené agendy. V čem je podle vás Trikolora lepší než SPD? V čem vám Trikolora více vyhovuje z pohledu pronárodních tezí? Protože všichni jsme zaznamenali výrok Václava Klause mladšího, který nechce ad hoc vystupovat z Evropské unie. Můžeme se bavit o to, kdy a tak dále, ale ten Chexit v podstatě můžeme ustanovit jakousi výchozí pozici, jako je Brexit, to znamená usilovat o Chexit jako takový. Bez přívlastků a bez různých kritérií, kdy a proč a nač a s kým a za kolik a tak dále, za jakých podmínek, buď Chexit ano nebo ne. Myslíte, že Trikolora více jak se vyhovuje těmto vašim představám o setrvání v Evropské unii? Aha, mě spoustu lidí právě teďka píše takové zprávy, jako že jsem změnila o 360 stupňů názor, že chci najednou migranty a že mám jako ráda Evropskou unii a že mi nevadí a podobné jako věci, což se samozřejmě postupně snažím a budu se snažit vysvětlovat, protože tomu tak není. Já co znám pana Klause, tak on sice nikdy neříká, nebo neříkal, že chce referendum o vystoupení z Evropské unie, to je pravda. Ale druhá věc je, že konstruktivně a zcela objektivně vždycky kritizoval jak Evropskou unii, tak i třeba implementace, které se odsouhlasovaly vlastně na plénu, které jsme museli odsouhlasovat a právě byly od Evropské unie, tak vždycky se k ním kriticky vyjadřoval, nikdy proto nehlasoval, to si pamatuju. A tohle to pro mě jako je to, že já vidím, že ten člověk není žádný proevropský nebo proevropské unii, jak mi lidi píšou a tak dále, takže to není, že já bych se otočila a najednou souhlasila s Evropskou unii. Já mám názor pořád stejný. Evropská unie jako taková, tím, jak to vede, je prostě, je to špatně. Samozřejmě do budoucna to asi nedopadne dobře. Ale musíme si říct taky jednu věc, a to je to, že ano, sice Brexit se můžeme už dneska bavit o tom, že třeba se povedl, že to vlastně Británie unesla a asi to i unese do budoucna. Ale Česká republika je přece jenom trošku jinak, jako jinak ležící v té Evropě a není to tak jednoduché, jako třeba v případě té Velké Británie. Já si myslím, že pokud by měly státy odejít vlastně z Evropské unie, tak by se to určitě nemělo týkat jenom Česká republika, ale třeba celé V4 a podobně, ale to už bychom zase se bavili tady o jiných tématech. Ano. Ale určitě je potřeba věci kritizovat, poukazovat na to, co je špatně a postupně se dostává k tomu výsledku. Buď teda reformy Evropské unie, nebo nějak vyřešit do budoucna tuhletu situaci, ale pokud, já myslím, že vy i ostatní lidé ví, že tady můžeme říkat referendum Evropské, vystoupení z Evropské unie, ano, já jsem to taky říkala, mnohokrát jsem se k tomu vyjadřovala, ale všichni víme, že to není tak jednoduché, nejdříve by se muselo prosadit celostátní referendum, muselo by vůbec splnit určitá kvorum, je tam muselo by splněné, je to strašně složitá situace a náročné a prostě já si myslím, že ještě ta Česká republika, když tak vezmeme, tak tomu musí postupně dospět. Jako každý člověk k něčemu postupně dospěje v životě, tak i ano, tomu. Ta společnost není nastavená pro to odejít z Evropské unie. Musíme nejdřív vychovat tu generaci tak, aby opravdu pro to hlasovala. Ano, prostě jak přesně jak říkám, jako není to, já jsem žádný názor nezměnila, já mám názor pořád stejně, jako jsem měla před rokem nebo před 3 lety, ale ta situace není tak jednoduchá. Nemůžeme se dívat jenom na povrchní hesla typu odejdeme z Evropské unie a tak dále. To je sice hezké a líbivé, ale musíme říct to B, tohle je to A, ale musíme říct to B, jakým způsobem to uděláme a dostat se k tomu vůbec, tomu těmi kroky postupně, jakým způsobem to udělat. A jak říkám, my tady nemůžeme jako Česká republika zůstat sami jako vojáci někde v poli, prostě je potřeba hlavně spolupracovat i s tou V4 a já si myslím, že pan Klaus naopak má velmi jako podobné názory, je velmi podobně kritický, jako bylo vždycky SPD a poukazuje na mnohé věci, takže já si určitě nemyslím, že bych vstupovala do strany, která má 60 stupňů jako jiné názory na Evropské unii, to je prostě nesmysl. Jako.
Poslankyně Terza Hyťhová je stále naším hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se podíváme na její práci v poslanecké sněmovně. Tím zakončíme náš dnešní rozhovor. Vydržte s námi, po písničce pokračujeme. Příjemný večer. Poslankyně Terza Hyťhová zůstává stále naším hostem po písničce u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o jejich důvodech odchodu s hnutí SPD. My se dostáváme k dalším výčitkám lidí, kdy je jmenovatelem váš mladý věk. Myslíte, že čím je člověk starší, tím více se obává učinit rázná rozhodnutí, která by sice někdo mohl hodnotit jako překotná, nevyrovnaná, nerozvážná, ale ve skutečnosti čím starší politici jsou, tím jim déle trvá, než se k něčemu lidově řečeno rozhoupají. My jsme si tady povídali o tom, že mladý věk může být v tomto případě výhodou, protože člověk není zatížený, svázaný hypotékami na byt nebo na barák, nemá rodinu, nemá děti, nemá tolik závazků, tak není tolik závislý na příplatcích a prebendách za účast v různých výborech a podvýborech, které automaticky ztratí svým odchodem. Zatímco vy nejste tak závislá na hromadění peněz z těchto příplatkových funkcí, ale zároveň víte, že nemůžete poškodit vaši rodinu. To znamená, že mladý věk v podstatě člověku rozvazuje ruce k tomu, aby mohl učinit takto, řekněme, radikální rozhodnutí, když je donucený samozřejmě. Jako v určitém smyslu možná to hraje roli, ale já jsem vždycky byla zastánce toho, že věk je jenom číslo, že člověk je mu tolik, nakolik se cítí a upřímně... Tak možná to tak funguje třeba ve vztazích, ale ne v politice zase na druhou stranu. Přece jenom člověk potřebuje nabít nějaké zkušenosti. To s vámi naprosto souhlasím. Já chápu kritiku lidí, kteří říkají, že jsem velmi mladá a mají pravdu. Já se za to nestydím, že mi za půl roku bude teprve 26 let. Ale zaprvé si je nutné říct, že nejsem jediná, kdo byl takhle mladý v politice, že těch politiků, kteří zde byli od útlého věku, je mnoho i z historie. Miss Kateřina Konečná, pan vlastně bývalý premiér Sobotka a jiní. A takže to není určitě nějaká jako výjimka. I vlastně momentálně sedí tolik poslanců, kterým je vlastně podobně jako mě. A chápu, že to je třeba bariéra, ale na druhou stranu člověk se učí prostě postupně a nikdo neříká, že člověk, který mu je 40 nebo 50 a je politikem, se může rozhodovat lépe a tak dále. To prostě ne, podle mě to takhle není. Člověk se rozhoduje tak, jak to cítí, tak, jak nabyl nějaké prostě zkušenosti a tak dále a já jsem se takhle rozhodla a to, že jsem mladá, si nemyslím, že by v tomhle tomu zrovna hrálo nějakou roli. Zkrátka víte sám, že i tři poslanci, kteří za nás byli v parlamentu, odešli vlastně a těm rozhodně nebylo 25 let, takže... To je pravda, to je pravda. Ale mladý věk může znamenat třeba i velkou dávku naivity, kterou člověk v takovém věku jenom těžko dokáže rozeznat. Mám na mysli třeba to, že Václav Klaus mladší pociťuje silný nedostatek poslanců za Trikolóru. On a Zuzana Majerová Zahradníková, čili dva poslanci, zoufale potřebuje rozšiřovat hnutí. A vy jste se stala pouhou ulovenou obětí jeho rybaření. Zamýšlela jste se třeba i nad touto variantou? Takhle jste to řekl vy, tak jsem se nad tím úplně jako nezamýšlela. Ale vím, jak to samozřejmě myslíte. Ale Václav Klaus není člověk podle toho, jak ho za ta léta znám, že by chtěl kohokoliv jenom proto, aby měl o jednoho poslance jako navíc. Takže kdokoliv k nám přejde do Trikolóry, tak to bude výborné, protože už nebudeme dva, ale budeme tři nebo čtyři. Takže myslím, že to není zrovna typ člověka, který by jako takhle jako chtěl nahánět jako poslance k sobě nebo lidi přijímal. Že si pečlivě dokáže vybírat a dokáže ocenit třeba, když je někdo loajální, dokáže nad věcmi přemýšlet, mluví konstruktivně a tak dále. Takže to si myslím, že nad tím taky uvažoval a určitě, kdybych pro něj byla nějaká úplně jako neschopná, prostě naivní jako holka, tak si myslím, že by asi mi řekl, Terko, nezlob se, ale to asi ne, nevím. Já si myslím, že Václav Klaus je rozumný člověk, který nad věcmi přemýšlí, hodně nad nimi přemýšlí, je to matematik, takže u něj je to jako potřeba. A určitě to není tak, jak jste teďka popsal, to jste jim myslím. Tak my se na Terezu Hyťhovou podíváme ne jako na mladou neskušenou holku, ale vám se třeba vytýká, že jste v SPD neviditelnou, že ztrácíte podporu a tak dále, tak jenom pro porovnání. Ve volbách 20. a 21. října 2017, momentí chviličku, já se tady otevřu,
Ano, to jsem měl spořič na obrazovce Volby.cz, když si vědeme výsledky. Například pro srovnání Radim Fiala, místo předseda SPD, druhý nejdůležitější člověk v hnutí SPD, získal ve volbách v říjnu 2017 v Olomouckém kraji jako poslanec 2929 preferenčních hlasů, 7,7%. Zatímco vy jste v Ústeckém kraji získala 1988 preferenčních hlasů, čili o pouhou tisícovku hlasů méně než druhý nejdůležitější člověk hnutí. To jsou tvrdá čísla, která mám rád, protože se nedají okecat. Myslíte, že jsou hlasy o vaší neviditelnosti ve světle takových čísel horší než u jiných členů hnutí SPD? Ona ta slova o té neviditelnosti jsou trošku jako zvláštní, protože ještě nedávno mě pan předseda SPD chválil za to, že vlastně vystupuji ve školství, že vlastně i bylo skvělé, jak mi prošlo to usnesení vlastně ministerstvu školství. K tomu se dostaneme, ano. Vlastně, takže to bych úplně jako, já se ani nemyslím, že bych byla jako nějak neviditelná, protože jsem se i mnohdy objevovala na vlastně Facebooku i pana Okamury, který mě tam sdílel, protože jsem se vlastně o těch problémech ve školství bavila, takže já si nemyslím, že bych byla jako nějak neviditelná. To, že třeba nejsem na billboardech nebo někde na plakátech, a to z důvodu, že právě jsem vždycky zastávala tu lojalitu vůči našemu vedení, že jsem nepovažovala jako za nutné se někde vyvěšovat tady prostě na billboardu a tak dále. Nikdy jsem na žádném billboardu nebyla a nepovažovala jsem za nutné, takže jestli někdo si myslí, že jsem jako neviditelná, protože jsem se tady nikdy jako nelepila, tak to je jedna věc, ale já jsem se vždycky snažila dělat věci konstruktivně i v té sněmovně pro SPD, vždycky jsem mluvila za SPD, nikdy jsem neříkala, že jako já mluvila jsem všude za SPD, takže jako jestli jsem pro někoho byla neviditelná, tak to je samozřejmě jeho názor, já mu ho neberu, ale myslím si, že u mých bývalých kolegů jako v poslaneckém klubu jsou jiní lidé, kteří za tu vlastně dobu, můžeme teďka říct už 3 roky, práce v poslanecké sněmovně, jako nevystupovali ani na mikrofon, myslím si, že toho ani, jako, že nic v podstatě moc nenavrhli, jako něco za sebe, takže to se můžeme potom bavit o poslancích, kteří jako žádnou takovou aktivitu nevykazovali a věřte tomu, že takových poslanců tam třeba určitě pár bychom našli. To já nechci toho mířit, protože já právě nechci najít, že na tu kolej, jako teďka na těch kolegové, takže asi tak. Minimálně pro naše posluchače neviditelnou jste, protože je to pouze zvuk, ale my umístíme vaší fotografii k našemu pořadu v rámci poutávky, takže se na vás mohou podívat. Tak. Ale podívejme se na sněmovní volby i podle úspěšnosti SPD z jednotlivých krajů. Váš Ústecký kraj tehdy v roce 2017 získal 12,47%, zatímco hlavní město Praha o 2% méně, 10,64%. Nejúspěšnější byla samozřejmě Severní Morava, 13,87%. Takže Ústecký kraj byl tehdy 4. nejúspěšnějším z pohledu hnutí. Stejně jako krajské volby 2016, kdy SPD s SPO v koalici tehdy v Ústeckém kraji, jako jediném kraji je v koalici mimochodem spolu s ČSSD a KSČM, a SPD a SPO získali v roce 2016 11 325 hlasů. Takže Ústecko bylo v rámci kraje 2016 i v rámci sněmovny 2017 jedním z nejúspěšnějších krajů. Komunální volby 2018 třeba Ústí získala SPD 76 397 hlasů, zatímco pro srovnání třeba ČSSD 41 273 hlasů, anebo koalice KDU, ČSL, TOP 09 a STAN, to znamená všechny tři strany dohromady v rámci trojkoalice, získali v okrscích Ústí nad Labem ve všech okrscích 34 727 hlasů, čili profláknuté partaje o polovinu hlasů méně v krajském městě než SPD v roce 2018 v rámci komunálních voleb. Takže Ústecký kraj je druhým nejúspěšnějším krajem po rozbité Severní Moravě. To je ta iluze o vaší neúspěšnosti na Ústecku, kdy jste měla být za odměnu vyškrtnutá v tom lednu 2020, jak jsme se o tom bavili. Já jsem ráda, že se tady takhle zmínil ta čísla. A určitě bych se nepovažovala ale za tu, která díky mně tam tahle ta čísla jsou. Je to také i strukturou kraje, protože náš Ústecký kraj je opravdu velmi specifický, protože 1/3 všech sociálně vyloučených lokalit je právě u nás v Ústeckém kraji a to si taky myslím, že hraje velkou roli.
jako Severní Morava. Ale jak říkám, vždycky, když jsem vedla, nebo vždycky jakékoliv volby, jsem vedla ten kraj a i když jsem nekandidovala, já jsem třeba v komunálních volbách 2018 vůbec nekandidovala a snažila jsem se vlastně tu práci svoji nebo tu roli předsedkyně vést prostě jako co nejlépe, takže ty výsledky byly prostě vidět za mnou, nebo já si teda osobně myslím, že nějaké výsledky určitě vidět jsou, že v některých krajích třeba by to mohlo i dopadnout lépe a nedopadlo to lépe a není to třeba strukturou kraje, ale zkrátka se tam mohlo udělat víc. Já se vůbec nechci chválit, ale zase se nechci ani kritizovat, protože některá slova, že jsem neschopná, co jsem se o sobě přečetla a všechny tady ty věci jsou jako smutné, protože když jsem kolik úsilí, jak jsem po nocích chodila ještě tenkrát, když jsem nebyla ani poslankyně, ani krajská zastupitelka, chodila jsem po nocích lepit vlastně jako plakáty a letáky a podobně. Dala jsem do toho strašně moc svých peněz tenkrát, to jsem byla ještě i jako studentka, tak mě tohle přijde hrozně líto, protože jsem to nedělala jenom pro sebe samozřejmě, dělala jsem to pro nás, pro všechny, pro naše lidi, hlavně proto, že jsem věřila té myšlence, jinak bych to nikdy dělat nešla, to jsem mohla jít někam na brigádu a mohla jsem si tady to všechno ušetřit, ale šla jsem do toho i přesto, že mě všichni odrazovali a proto mě tohle přijde strašně smutný, že o mě něco někdo takového napíše, jako kdyby mi aspoň někdo napsal děkujeme za vaši práci, dobře, dejte dům dál, ale tohle prostě jako je mi trošku z toho smutno, musím říct. Jak jsem uvedl, na vaše bedra se snáší kritika, že jste byla neviditelnou poslankyní, která si své 3 roky ve sněmovně jenom tak odseděla a nějak jste se neprofilovala. Takže pojďme se na to podívat zase fakticky. V kategorii předkladatel návrhů zákonů jste předložila či spolupředložila 45 tisků. V kategorii písemné pozměňovací návrhy tady přesné číslo uvedené není, ale jsou tu věci od novely o pedagogických pracovnících přes zákoník práce až po kulturní akce a zmírnění dopadu epidemie v oblasti sportu a tak dále. Podobné ústní interpelace, je tu toho hromada, řeč ve sněmovně, jak by smet, v každé schůzi několikrát. Takže vaši politickou aktivitu lze označit jakkoliv, jenom ne neviditelnou, že byste si tam tu výplatu tiše odseděla kdesi v koutě. Pojďme si zrekapitulovat, co všechno jste jako místopředsedkyně školského výboru dokázala prosadit v rámci rezortu školství. Co považujete za vaše největší úspěchy? My se k těm jednotlivým věcem, telegrafiky samozřejmě úplně detailně, protože už nemáme dost času, ale vypravíme se aspoň k několika z nich. Ale co vy osobně považujete za vaše největší úspěchy? Tak ono je vždycky z pozice nebo z opozice těžké cokoliv prosadit, jo. Takže když něco prosadíte, tak je to velký úspěch, ať je to jako cokoliv. A máte pravdu, že jsem navrhovala spoustu pozměňujících návrhů. Některé ještě teda nepřišly ani na řadu, protože zkrátka to přijde na řadu až na podzim. Takže to uvidíme, jak to dopadne. Předpokládám, že pan například ministr Plaga asi úplně nebude mít kladné stanovisko, ale to nevadí. Tak když jste ho kritizovala za nekomunikaci. Ano, ta jeho komunikace je opravdu špatná, to prostě to neříkám jenom já. Ale teďka vlastně poslední úspěch byl, že jsem vlastně podařilo prosadit napříč sněmovnou, to jsem vlastně obešla i jednotlivé kluby, aby prošlo usnesení sněmovny. A to si myslím, že je dost zásadní, protože ta epidemie nebo ten koronavirus, to vlastně si přečtete každý den, je to všechno jinak. Dneska je to tak, zítra to může být jinak a podobně. Takže je nutné, aby na to Česká republika byla ještě lépe připravená, než byla předtím. A já jenom mluvím o tom školství, protože ta situace ve školách prostě nebyla ideální, to si musíme říct na rovinu. Takže to moje vlastně usnesení se týkalo toho, aby pan Plaga zkrátka aby předložil do 31. srpna všem školám krizový manuál, kterým se školy budou v případě epidemie řídit, aby to nebylo tak, jak to bylo teďka chaotické, nikdo nic nevěděl, školy si to dělala každá jinak, pak za to ministerstvo vlastně je jakoby vyčítalo jim, že ta škola to nebyla tak a tak. Zkrátka by v tom bylo pořád. Takže jsem moc ráda, že se mi podařilo tohleto usnesení udělat, prosadit a teď uvidíme na panu Plagovi, jak vlastně to předloží a měl by to předložit. Takže to si myslím, že úspěch byl a říkám ostatní třeba ty pozměňující návrhy, uvidíme, jak dopadnou. Navíc jsem ještě předložila vlastně před, ježišmarja, jestli měsícem, 2 měsíci jsem předložila novelu zákona, kde jsou teda připodepsaní moji bývalí kolegové z SPD o zrušení inkluze, to mimochodem má samozřejmě Trikolora také ve svém programu. Takže to o tom teprve, to bude teprve jako do prvního čtení. Takže uvidíme a každopádně tady v těch věcech budu samozřejmě pokračovat i nadále, přesně tak, jak jsem vlastně pracovala na tom v SPD.
Celkem nedávno v květnu 2020 jste zpracovala a podala do sněmovny návrh zákona na zrušení zpackané inkluze ve školách. Jak jste právě teď upozornila na problémy, které postihujete v tom návrhu, dlouhodobě upozorňují školští odborníci, ředitelé škol, učitelé a dokonce samotní rodiče takto inkludovaných žáků. Jaké problémy to jsou, které jste do toho návrhu zahrnula? Tak těch problémů je celá řada, jak z pohledu samozřejmě učitelů, z pohledu rodičů, z pohledu toho samotného žáka. A největším problémem je, že se tady vždycky snaží v České republice dělat něco po vzoru někoho, i přesto, že zkrátka musíme brát v potaz, že každá země je jinak nastavená a nelze tohleto aplikovat všude. U nás se inkluze dle mého, nejenom mého přesvědčení, neosvědčila absolutně. Byl to krok prostě vedle, protože ti rodiče to na jednu stranu viděli jako výborný krok, že ano, moje dítě bude mít právo na to jít do běžné školy a tak dále, ale to přece nebylo ani předtím, že by nemělo právo jít do běžné vlastně základní školy. Tady se musíme bavit o tom, že já jsem totiž dělala praxi i ve speciální základní škole, takže vím, o čem mluvím, a ta péče třeba o tyhle ty děti, kteří mají nějaký handicap, je vlastně jakoby mnohem lepší a intenzivnější v těch speciálních školách, kde se můžou víc věnovat, kde na to mají prostředky a tak dále, protože ta inkluze je opravdu velmi drahá záležitost a narušuje to hlavně i kolektiv v té třídě, kde vlastně to dítě se nakonec ocitne vlastně úplně samo, musí mít neustále u sebe tu paní asistentku, neustále bude vlastně mít nějaké jiné výhody, nevýhody a tak dále. U paní učitelce to přidělává starost, vlastně to dítě samotné se nemůže přece cítit jako dobře v tom kolektivu a samozřejmě těch problémů je víc a můžeme se bavit i o finanční jako částce, je to 6 miliard ročně, jako jo, to je prostě neskutečně velká částka, která se za tady ty věci dává, a ten výsledek se prostě nedostavil, to si musíme říct. Ten výsledek tu není, nefunguje to, a proto jsem ten návrh taky podala. Musíme tedy rozlišovat rozdíly mezi fyzickým postižením, což lze s určitými, řekněme, bezbariérovými prvky provést v budově, mezi mentálně postiženými dětmi, které nejsou schopné sledovat tu výuku, ani nestačí jejímu tempu. A to je právě ten asi nejpalčivější problém, který jste ve vašem návrhu postihovala? Ano, přesně tak. To, že třeba škola nemá bezbariérový přístup, to jsou věci, které samozřejmě si nemyslím, že by byly tím největším jako problémem. To většina škol, nebo spoustu škol, které třeba já znám, to mají, a samozřejmě dá se to vyřešit. Ale pokud to dítě, přesně jak jste uvedl, má mentální postižení, tak je to úplně o něčem jiném. Je třeba pomalejší, některé věci třeba ani nemůže jakoby zvládnout, takže musí mít furt nějaký individuální plán, musí se mu vlastně věnovat individuální péče, a to je to, o čem se bavím. A pak když máte vlastně dítě, kterou má třeba lehkou mentální retardaci, středně těžkou, nebo autismus, k tomu ADHD, a tak teď jsem, jenom to, co mi teď napadlo, toho je samozřejmě jako celá řada, tak ono to fakt není jednoduché být potom v roli učitelky a ještě se vlastně musíte věnovat jemu. A jak říkám, prostě ten výsledek tam není ani z žádné jako strany. Ty rodiče musí být jako nešťastní z toho, že vlastně to jejich dítě má. Ono je sice hezké jako říct, ano, mé dítě chodí do běžné školy, ale na druhou stranu to nepřináší jako žádné ovoce jako nikomu. Takže já už jsem proto, aby ta možnost tu byla, samozřejmě, ano, aby ta možnost byla, ale není možné to takhle celoplošně jako zavádět, protože v některých případech to prostě není možné. To prostě není. Ty speciální školy se svými specifickými možnostmi právě možná kladou větší důraz na rozvíjení těch dětí s mentální poruchou, mnohem, řekněme, efektnější než toto násilné inkludování dětí do běžných škol. Jenom takový drobný odskok, co třeba taková matematická negramotnost, která by fakticky mohla nastat za několik let. Máte obavy i ve vaší praxi třeba, že tento vývoj do takové fáze směřuje? Tak určité obavy mám. To bylo tak jeden z důvodů, proč jsme se tenkrát, když jsem ještě byla třeba v SPD, jsme se rozhodovali, jak jako klub budeme hlasovat právě o maturitě z matematiky. Protože já jsem třeba sama taky nematurovala z matematiky a vybrala jsem si angličtinu. A věděla jsem proč, protože každý máme něco, v čem vynikáme, a mě to matematika není. Ale musím. Tak to je docela vtipné, protože to úplně kopíruje to, jak jsem udělal i já maturitu, taky jsem měl angličtinu a ne matematiku. Pokračujte dál. Přesně, přesně tak. Ale tady jde o to, že ono na jednu stranu je strašně jako těžké, abychom zase násilně tady udělali povinnou maturitu z matematiky.
I když vím, že pan Klaus třeba je velký zastánce maturity z matematiky. A já budu, nebo já bych byla taky, ale je k tomu zase potřeba dojít nějak. Protože ta výuka matematiky, tak jak vypadá dneska, a to si myslím, že i na středních školách, ale hlavně na těch základních školách, protože to se týká hlavně základní škol, je nastavená prostě špatně. Jo, ty děti se učí věci z paměti a už je tam méně snahy o to, aby se naučili, aby o tom přemýšleli, taková té logičnosti. To se úplně jako vytratilo. Jo. Takže tam je potřeba samozřejmě změnit rámcový vzdělávací plán, nějakou určitou metodiku lepší, tak aby prostě ty učitelé, aby se změnil i pohled těch učitelů na tu matematiku, aby prostě trošku se změnila celá ta struktura a pak můžeme se bavit o tom, aby nějaká maturita z matematiky byla, ale mám právě obavy o to, že to vlastně není na dobré cestě a proto jsem i hlásila na tom plénu několikrát a vyzývala jsem pana ministra Plagu, aby tento problém řešil ne za rok ani za dva, ale hned, aby se začalo pracovat na tom, aby vlastně se tyhle ty věci posunovaly k lepšímu a nenechaly se zase jako nějak jako ležet a za rok se o tom tady zase můžeme zase bavit znovu. Ono to je takové vděčné politické téma, neustále rozvíjet diskuze o tom, zda matematiku ano či ne v rámci maturity, ale Václav Klaus mladší si ještě spočítá, že 33% poslanců z Trikolory není pro maturitu z matematiky v tom stavu, v jakém je dnes. Vy jste ale vypracovala a předložila do sněmovny na začátku června usnesení pro ministerstvo školství, které úkoluje ministerstvo školství k vytvoření manuálu, kterým se v případě vzniklé opětovné pandemie budou řídit školy. Co obsahuje vlastně ten váš manuál pro školy, který jste zmínila a který jste předložila? Tak já jsem předložila jakoby usnesení. On ten manuál totiž existuje, nebo on vlastně byl předložen těm školám, ale ten manuál je jako tak, jak je udělaný špatně. A to já jsem přesně konkrétně jmenovala věci, které by se měly změnit, jak přímo panu Plagovi, tak jsem to zmínila několikrát na plénu, protože tam z toho třeba není zřejmé, kterými věcmi se školy třeba musí řídit a mohou řídit a co jenom doporučení a vznikaly v tom velké zmatky, neustále prostě mi psali ředitelé, učitelé jsou z toho nešťastní a jenom když vezmeme v potaz, že vlastně není ani nějak jako centrálně nebo jako pro celou republiku připravená nějaká forma distanční výuky, jak by třeba mohla vypadat distanční výuka, jo, to prostě každá škola to řešila po svém a věřím tomu, že se s tím vypořádali třeba dobře, ale je potřeba udělat nějaké doporučení, nějaké věci, kterými se mají řídit, jak mají zareagovat, jo, protože tohle všechno, co se stalo, tak se muselo prostě za chůze jako řešit, takže aby to bylo prostě jasné, aby ten ředitel vzal do školy ten manuál, takhle ho otevřel a věděl přesně, jak se má zachovat, jak má, jestli má zavřít školu takhle, co má napsat. Zkrátka to nebylo zřejmé, takže já jsem ráda, že ty ředitelé a učitelé všichni to zvládli, tu výuku přes internet a tak dále, ale je prostě potřeba, aby jim to ministerstvo pomohlo, aby jim dalo tu pomocnou ruku a řeklo a poradilo jim, jakým způsobem mají postupovat. A to je to, co jsem po panu Plagovi chtěla, protože ty chyby v tom manuálu prostě nebo nejasnosti tam byly. Nebyla jsem sama, kdo to poukazoval a je potřeba na to být lépe připraven, protože to je prostě pro ty děti to je základ, že jo, ta škola, takže my chceme, aby se co nejvíc naučili a odnesli si to do života. A proto, i když by se museli učit, nedej bože, zase znovu doma, tak aby ta prostě výuka probíhala kvalitně a aby v tom byl nějaký řád. Poslední věc, v rámci už se chýlíme ke konci našeho rozhovoru. Vy jste se 1. července aktivně účastnila kulatého stolu poslanecké sněmovně na téma předškolní vzdělávání. Tohoto stolu se účastnili ředitelé a učitelé škol, zástupci odborů, komory, ministerstva a další. Z pozice učitelky a poslankyně jste tu sdělila některé názory na danou problematiku. Jak ten kulatý stůl probíhal a jaké nejdůležitější poznatky jste si odtamtud odnesla? Tak ten kulatý stůl byl, myslím, velice, velice přínosný, protože se tam sešli, jak jste zmiňoval, všichni zástupci, což je dobré se takhle scházet a říct si ty problémy a řešení. Já si myslím, že by to mělo více pořádat také ministerstvo, které by mělo naslouchat právě těm odborům a těm učitelům a tak dále a ředitelům, aby vědělo vůbec, jaká je ta situace v praxi a ne rozhodovat něco tady na ministerstvu, je to prostě špatně. Takže já jsem to vítala, byla jsem moc ráda, že jsem měla tu možnost tam i něco říct za sebe
Řešily se tam vlastně různé věci, nebo aktuální i věci, co se týkají různých dotačních jakoby věcí na vlastně na chůvičky v mateřských školách. Tak jedna problematika, řešilo se tam vlastně i inkluze se tam řešila. Tam jsem právě taky znova si potvrdila to, že inkluze není dobrý krok, protože když tam slyšíte těch ředitelů, jak jsou z toho nešťastní a tak dále, tak si vlastně znovu potvrdíte to, co říkáte, že to prostě má hlavu a patu. Takže tohle bylo velkým přínosem a pokud už nebudu mít možnost se toho účastnit, protože předpokládám s tím, že budu odvolaná z výboru, tak mi to je samozřejmě velmi líto, ale do budoucna bych chtěla takovýmhle způsobem taky spolupracovat právě takhle se všemi těmi odbory a učiteli a tak dále, protože si myslím, že to prostě přínos je. A mělo by to takhle probíhat ve všech odvětvích, nejenom ve školství, ale prostě, aby ten názor to ministerstvo znalo i z toho, jako z té reality, že jo. Takže to bylo, musím říct, že to bylo opravdu jako hezky strávené 3 hodiny, myslím. Obeznámili jsme se s některými vašimi návrhy, pozměňováky nebo usneseními i dalšími aktivitami, protože se jistě vynoří a už vynořují spousta kritiků, kteří vám budou vytýkat a vytýkají, že jste nic nedělala, že jste se jenom flákala, čerpala poslanecké benefity. Tak tady máme několik ukázkových příkladů vaší práce ve sněmovně jako místopředsedkyně zatím ještě školského výboru. Vy sedíte ve sněmovně na sedadle číslo 116. Budete si muset přesednout, odsadí vás, vyobcují vás někam na hambu jako ve škole. Třeba. Já jsem teda zvědavá, kde budu sedět, přizpůsobím se a doufám, že mě přesadí někam aspoň ke kraji, abych konečně seděla do uličky, protože to je jako, myslím, že nejlepší sedět do uličky, že můžu kdykoliv odejít, takže pokud ještě budu mít lepší místo, než jsem měla teď, tak za to budu moc ráda. Tak kdo má v organizaci rozsazování poslanců, tak doufáme, že vaší touhu vyslyší. To je něco jako v autobuse, kdy také nerad sedím u okénka, protože se musím hrnout potom přes toho spolucestujícího, který sedí do uličky. Takže to vás naprosto chápu. Přesně, jak to je, jak jste to řekl, tak to je. Myslíte, že se budete zdravit s některými poslanci SPD, nebo ta rána je ještě příliš čerstvá, emoce musí vychladnout, vyšumět? Já si myslím, že s některými poslanci se určitě zdravit budu. Nevidím důvod k tomu, proč by tomu tak nebylo. Jsou samozřejmě poslanci, kteří mě už asi ani nepozdraví. To jsou ti, kteří napsali ty nelichotivé statusy, jak už jsem tady zmiňovala. Tak samozřejmě to je jejich volba. Já se nebráním tomu, že jsme všichni jenom lidi, strávili jsme spolu tolik let. Já pozdravím každého z těchto těch lidí, s kterými jsem spolupracovala a nemám s tím problém. Pokud s tím někdo problém má, no tak hold, se nedá nic dělat, to je prostě. Jasně. Takže si od vás ostentativně nebudou odsedávat poslaneckém bufetu při obědě třeba. No já doufám, že ne, teda, jako protože to už na to nemám co říct, kdyby to takhle bylo. Jasně, ale vám bude chutnat, předpokládám, nejste žádná faninka vegetariánské stravy nebo tak něco. Ne, já jim skoro úplně všechno. Fajn, jenom čistě soukromně, abyste nevyzradila tajemství mezi lékařem a pacientem, respektive mezi poslankyní a moderátorem. Našel se někdo v SPD, nemyslím ani tak poslanci, spíše jako asistenti, prostě pracovníci, kdo vám mezi 4 očima poklepal na rameno, ukázal palec nahoru a soukromně vysekl poklonu za odvahu prásknout do stolu a odejít středem. Protože když se mi něco nelíbí, tak buď se přizpůsobím, čili s tím souhlasím a potom nemám právo říkat, že se mě to nelíbí, pokud se ta věc nemění. A nebo odejdu středem, čímž vyjádřím svůj nesouhlas s tím, že se mi to nelíbí, pokud vím, že to opravdu nelze změnit. O tom jsme se bavili v prvním vstupu. Vy jste si vybrala tu druhou možnost. Pochválil vás někdo za to nebo vyjádřil vám ne obdiv, ale řekněme pochopení? Našli se takový lidé, není jich samozřejmě hodně. Hodně podpory mám vlastně i od bývalých členů SPD, kteří z nějakého důvodu někde odešli, takže ty samozřejmě mě chápou, ale i od lidí, kteří v SPD pořád jsou aktivní. Říkám, není jich samozřejmě plno, protože chápu třeba i jejich obavy a tak dále, ale našli se takový, takže za to jsem ráda, že někdo mě neodsuzuje a rozumí tomu, proč jsem to udělala. Já myslím, že spoustu lidí i rozumí těm důvodům, proč jsem to udělala, akorát co prostě nikdo nechce říct.
Poslankyně Tereza Hyťhová, která byla hostem u nás na Svobodném vysílači, nás obeznámila s důvody jejího odchodu z klubu a z hnutí SPD. Terezo, my vám moc děkujeme a mějte se krásně, budeme držet palce a budu samozřejmě rád, když na Svobodném vysílači u nás vystoupíte příště už s konkrétními věcmi ohledně školství, protože pedagogika je velmi důležitá věc pro nás všechny, protkává náš život, ačkoliv si to třeba uvědomujeme. S těmi prázdninami se setkáváme i my dospělí, kteří třeba děti máme anebo nemáme. Takže my se budeme těšit, mějte se krásně a děkujeme, že jste k nám přišla. Taky děkuji za pozvání, bylo to takové fajn upřímné popovídání, takže se budu těšit na příště a to už se bavit o nějakých třeba věcech na zlepšení této země a tak dále. Takže děkuji moc za pozvání a těším se, až se zase uslyšíme. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu, anebo zavítejte na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. A tady prosím klikněte na tlačítko umístěné v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat, abyste odebídali tento kanál a případně zaškrtněte i symbol zvonečku v případě, pokud chcete být upozorňovaní na nově umístěné a odvysílané pořady i formou e-mailu. Stačí jenom potom otevřít e-mail, kliknout na odkaz a můžete rovnou poslouchat. Nemusíte pořád chodit na YouTubeový kanál a ověřovat si, zda jsme odvysílali něco nového anebo ne. To by bylo všechno pro dnešek. Zdraví vás Vítek, který vám přeje příjemný večer a těším se s vámi opět příště naslyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.